Proč jsi se slíkal? Ale v momentě, kdy se slíknu, tak ona by mě sexuálně obtěžovala. Jak to funguje mezi mužem a ženou? Sky is the limit. Vypadá se postere strachy, až sem přijde. Tak spod bundy vytáhl brokovnici a takhle zaťukal na okno a říká Sky is the limit. Nebolí, nebolí, jen na sratu. A teď mě to bolo, stejně to nebolí, vole. Sky is the limit. Kolik bys chtěl dostávat za zápas? Sky is the limit. Carlosi, ty jsi zmínil, že máš rád ty umělý krásky. Kdyby si ty mohl na sobě něco změnit? Co by se změnil? Tak já si myslím, že to by možná bylo od A do Z, ale já zase nejsem jeden z těch typů z chlapů, co si chodí nechávat nastřelovat vlasy a tak já nikdy ten pretty boy nebudu, takže úplně mě, na mě samotným to nějak, nevím. Ale kdyby si třeba, nevím, kdyby si chtěl být, já nevím, větší, menší, vyšší. No kdybych na sebe něco mohl změnit, tak určitě postavu, jo? Protože já jsem se zbláznil do kulturistiky a do dneška ji miluju a ten sport, který dělám, tak mě vlastně limituje. A i se o tom jako neraz lidma bavím, protože lidi říkají, co děláš, ty vypadáš dobře, ale to je, já jsem schodil nějakých 15-20 kilo a je možný, že ve svalech a to je, když ženská, jako když přibereš 15-20 kilo a lidi za tobou budou chodit, že vypadáš dobře, prostě v hlavě budeš vědět, že ne, mě ta kulturistika baví, ten fyzik, ta postava, kterou jsem měl, tak se mě dřív líbila, chtěl jsem jí větší a to si myslím, že je moje největší oběť, kterou jsem tomu sportu dal. To, že jsem nechal to, jak vypadám, že se na sebe každý den podívám do zrcadla a vidím, že je něco špatně a mohlo by to být jinak. Ale hrozně by mě to limitovalo v tom sportu, který dělám, ať už rychlostně a ve vším váhově. Takže to by byla pro mě strašná limitace. Ale já si tak furt nějak jako slibuju, že jak ukončím kariéru, takže se k tomu, že nebudu jen tak sedět doma u televize, že se k tomu sportu vrátím, že potom začnu zvedat ty těžké váhy. Nějak v hlavě si říkám, že budu jen takovej ten dědek, který mu byl 65, bílý dlouhý vousy a tetování všude a lidi budou říkat svaly a lidi budou říkat, ty ona 65letýho pardála, vypadáš dobře. Takže na to se těším, že to, co ztrácím teď, budu dohánět v tom důchodu a že budu zvedat ty těžké váhy, kdy už nebudu moc dělat tyhle ty zátěžové kruhové tréninky a tak dále, tak budu. A jinak jsi spokojený se sebou, jakože? Kdo je spokojený sám se sebou? Jo, to neznám člověka, který by byl spokojený sám se sebou, ale to prostě naučil jsem se s tím žít. No teď se jako jsou v kurzu takový jako úpravy všeho možného. I u žen třeba jsem viděla film, kde ženy v Číně jakože dělají tu kost. Že si ženy zvětší opinděura, ne? To jsem taky viděl. No větší opinděura u chlapu, ale u chlapu. Ženy protahují u žen jako taky v nohy, do moderní, aby měly jako delší nohy, třeba jsou půl roku v nemocnici. Já si myslím, že nepotřebuju další, ne. A delší opinděura by si chtěl? A kdo by nechtěl? Kdo by nechtěl? To je další taková věc, že asi neznám chlapa, který by byl spokojený. Tak on zase velký nějak může překážet, ne? Komu? Čemu? Takže pindělo by si jako zvětšil. Mě velký prsa nikdy nepřekáže a myslím si, že velký pindělo by mě taky jako nikdy nepřekáže. No a tak můžeš to udělat, ne? Protože bys to nemohl udělat. No tak uvidíme. No a prosím tě, a ještě mi řekni, když má žena velký prsa, a tak to se třeba projevuje na kvalitě sexu? Jak pro koho? No u tebe. No, mě zajímáš ty primárně. Ten sex appeal, samozřejmě lidi baví jiné věci, jo. Já to mám tak v životě, mě všechno baví velký. Já jsem se tady vlastně s tvojí kolegyní bavil o psovi, já mám velkýho psa, mě baví velký psi. Mám doma auta, mám velký auta, mě baví velký auta. Všechno tak nějak, co jde se mnou, tak je velký a přehnaný a já to prostě mám rád. No to je, ale řekni mi prosím tě, když teda velký poprsí při sexu, anebo nepřekáží to třeba? Nebo... Nevím, čemu by to mělo překážet. No nevidíš teda na obličeji přesto. Já si to dokážu, to kolikrát jako není jako chyba, když nevidíš na obličeji. to jako pomůže, ale říkám, to je tak, jak některé ženské se líbí velký chlapy a je to, ten sex je lepší už jenom proto, že vidí velkýho namakanýho chlapa, jo, a mně se zase líbí velký prsa, takže, ale ono to je i u ženských, jo, já kolikrát, jak se pohybuju po těch klubech, 15 let hlídám kluby,
A vlastně to, že se nám to líbí chlapům, to je jasný. Hlídal jsem plno strip klubů, hlídal jsem plno chlívků a takových věcí. A i když přijde ženská a vidí ženskou s pěknýma prsama, tak se jí to líbí prostě. Já nevím, jestli to by jako ženské, jestli dokážeš ocenit ženskou s pěknýma prsama. Já hodně ženských, co znám, tak to ocenit dokážu. A myslím si, že ne zas všichni. V Čechách je taky hodně moderní, že jsou na ty hubenější holky a bez prsa. Mě to zrad nic neříká, no. Každý jsme nějaký. No mně se líbí, když to jako všechno dohromady nějak jako koresponduje. Víš, jak to myslím? No jo, jenom, že oni většinou ty holky, které mají velký prsa, oni si nechávají dělat i velký zadek, jo, takže ono to všechno spolu jako koresponduje, to není tak, jako, že by měla prsa, neměla by zadek. To a zadek, to se dělá taky silikonově? Zadek se dělá všema možnýma způsobem. Za prvé dá se cvičit, to je za A, za B se dá dopíchávat tuk, za C se dá dovnitř dá silikon, ty metody jsou vlastně... Dneska už. Všude, no. A to potom u těch ženských vlastně oni odsajou tuk z boků a z břicha, dají to právě do zadku, takže ještě vypadá hubenější a ty proporce dneska. A to se tak vstřebá, ne, ten tuk? Za určitou dobu a zase to dá doplnit a to je velice individuální. Já tomu ani to jako nerozumím, jak to ty doktoři dělají. Akorát říkám, že jak ty říkáš, že chlapi se nechávají upravovat, ženský se nechávají upravovat. Jde to hodně dopředu. Ve světě je to takový... No jako na mě furt vyskakuje to zvětšování pindore. Nevím, proč zrovna u mě to vyskakuje. To ani... Jako to není vidět, ale... Je to takový must, ve světě je to jako samozřejmost. Neexistuje modelka, herečka, která by se nechala něco dělat. Ještě v Čechách zase jsme trošku jako utáplí, tak je to hodně odsuzovaný. Lidi do těch holek střílejí, kteří se nechávají dělat prsa, kteří se nechávají upravovat, takže je silikonová a tohleto. A taky zase nechápu, proč každému se líbí něco jiného. Tak když to ty ženě zvedne sebevědomí, tak proč by to jako tak nemohla udělat? A hlavně asi v Anglii je to víc populární než tady. Všude ve světě je to víc populární než tady a málo kde ve světě to takhle odsuzujou jako tady v Čechách. No a co si myslíš třeba o změně pohlaví? Tak to jsme zase úplně v jiným levelu. Tak napřed teď se bavíme o tom, že bych se nechal zvětšit pindoura a teď se bavíme o tom, že bych se ho jako úplně nechal odstranit. Jo? Já si myslím, že bych úplně přeskočil tohleto téma, protože v tomhle jsem taky velice staromodní a chlapi, když se narodíte s pindourem, tak si ho nechte. Nevymýšlejte hovadiny. Jo, takže to no úplně... ale když se ten chlap cítí jako být ženou? No tak... To se asi zeptej někoho, kdo se cítí být ženou. Já se cítím být 100% chlapem. A... No, máš pro ně pochopení, pro takový lidi? Mám pro ně větší pochopení, pro tyhle ty lidi, když jako fakt se tady cítí jako žena. A když tohle to postoupí, tak pro ně mám větší pochopení, než pro fráry, kteří se ti za každou cenu snaží jako vnutit, že jsou žena těma jejíma pohybama, tím hláskem a tím přehnaným. Tím, že se oblíkají do dámských hadrů a tohle je to taky jejich věc, ale mám větší pochopení pro to, když se fakt jako chlap cítí, jako že je ženská a nechá se to předělat, než když si chlap nechá narůst takovýhle plnou vouz a chodí v šatech a podpatkách. No. A co říkáš na ten poslední zápas McGregorův? Já si myslím, že naprostá pecka. King is back a to je všechno. To je přesně to, co jsme potřebovali, co tenhle ten sport potřeboval. Love him or hate him, ať si lidi o něm říkají, co chtějí. On dal náš sport na mapu, díky němu prostě všichni na světě vědí, co ten sport je. A tímhletím znovu se zvedne sledovanost. Všichni dostaneme víc zaplaceno. Nejenom fighteři, promotéři, rozhodčí, novináři, všichni, díky němu se živí všichni tímhletím sportem. Což se dá říct o tobě, že ty jsi takový McGregor v České republice. Hodně malý měřítku, ale že si to tak jako popularizuješ, ten ale, sport. Ale asi jo, já jsem právě jeden z těch kluků, který se snaží hodně tyhle ty věci tlačit dopředu a to je třeba nejčastější spor mezi mnou a Ondrou. Ondra vždycky mě volá a říká, ty jsi zase tady a tamhle si natáčel a tohle a pro děcka a semináře, pro policajty. Ty toho musíš dělat mý, ty jsi všude. Já myslím, že to řekla i tobě, když jsem sem tenkrát chtěl, že jsi všude. Ale já mu vždycky říkám, když to neudělám já, kdo to za mě udělá?
Kdo to za mě udělá? Před x lety plno lidí tomuhle sportu nevěřilo. Já jsem byl jeden z mála nadšenců ještě s tebou, kdo tomu věřil, a my jsme byli ty, co to dělali. Až tady budeš mít 10 kluků, 10 borárošů, který uvidím, že makají, že šlapou, že dělají to samé, co dělám já, že mezi tréninkama chodí na semináře a tlačejí to do těch lidí, že nejsme jenom vymlácený vyhazovači někde z diskoté, který se perou. Někteří taky, ale ne všichni, stejně jako ve fotbale, v hokeji. Tak možná trošku ustoupím, možná to přestanu dělat. Ale máš rád pozornost, ne? No. Pozornost médií, to tě jako nějakým způsobem jako pumpuje, ne? Já si úplně nemyslím. Ne? Já si úplně nemyslím, že mám rád pozornost médií, já mám rád to, co se s tím sportem děje, a třeba nejvíc mi vadilo, když jsem sem přišel před, já nevím, nějakých 7-8 lety z Ameriky, a mě v té Americe znali víc než tady. A bylo absolutně tabu, abych byl někde v novinách, nějaké Lidové noviny nebo něco, vůbec do televize, jednička, dvojka, ty měli vůbec zakázané tohleto natáčet, jenom v nějakém špatným slova smyslu, když někdo zmátil někoho na diskotéce, tak to samozřejmě prodali. A první vlastně shot, když jsem se dostal do televize, co registruji jako takovou, tak můj táta měl známýho v Olomouci, který mě dostal do Novy, do Borec nakonec. Měl jsem tam 10 vteřin shot, že jsem někde někoho zmátil v Londýně, ale to bylo první takovej... To bylo jaký rok třeba? To si myslím, že bude tak 12, 13... Tak nějak jsem věděl, že ono to půjde. Ono se to za chvíli prolomí. Potom začínala nějaká snídaně s Novou před tím zápasem s Monstrem. A když jsem měl zápas s Monstrem a přišlo tam 1500 lidí, třeba 5x, 6x tolik, co normálně, tak každý mě klepal po zádech. Tohle to je historie, to jsme přepsali dějiny, tohle to je super. Říkám, jste blázni, sky's the limit, za chvilku budeme na hokejových stadionech. Všichni se smáli, říkají, jsi blázen. Do roka jsme na tom hokejovém stadionu byli, to se nepovedlo, ale pak se začali zaplňovat. Říkám, pojďme zkusit O2 arénu. Zase všichni se smáli, O2 arena, v MMA nikde na to nepřijde. Potom nejenom, že jsme ji několikrát udělali, že jsme ji několikrát vyprodali v absolutním rekordě. A hlavně jsem viděl, že kousek vedle nás Poláci. Oni nejsou lepší nebo chytřejší než my, oni to dělají správně. Když Poláci dělají gali 65 000 lidí a jsou to nadšenci a v Americe to jde. Je to jenom o tom, aby se to těm lidem podalo, jak ten sport opravdu je, tu krásu toho sportu, a prostě jsem v to věřil. A těch jako sportů je víc, třeba v Americe, americký fotbal, obrovský, na výsluní, lidi tam absolutně milují. Když se podíváte v Čechách na americký fotbal, tak je úplně v ústupu a nemusel by být. Tak je to o té komunitě, jak to těm lidem tlačí, jak to těm lidem prodá. Nebo basket. Ten taky u nás je takový zapadlej. Je zapadlej, ale vystřelil trošku díky úspěchům reprezentace a vůbec, co se těm klukům daří, tak si myslím, že basket je na tom třeba dneska líp než před 7 lety. Před 7 lety rozhodně. Basket byl úplně někde v tom. Ale teď to je lepší a díky těm, teďka už to je potom na těch promoterech a na těch ligách, aby dali dostatečný důvod prostě těm divákům chodí fandit. No, taky ten český divák je dost složitý, je dost nevděčný, jo, takový jeden z největších, jako to bych tady mohl takový být. Kritický, no, hodně český kritický divák. Hodně kritický, já to... To si asi pocítil, ne? Teďko, já to cítím hrozně, tu kritiku, ale zase, já když to srovnávám s tím Angličanem, třeba Angličan to je strašně věrný fanoušek, proto já v tom Londýně jsem rád, já ty Angličany miluju, a když jsem tam vlastně zápasil, tak já jsem pro ně v uvozovkách jako kdyby Ukrajinec. Nikdy jsem neměl žádný hejt, lidi fanděj, a nejlíp se to vysvětluje na tom, nevím, jestli znáš Eddie the Eagle. Byl to skokan na lyžích, ale oni nemají v Anglii sníh. Oni nemají v Anglii sníh, takže on neuměl skákat. On skočil 3 metry a spadnul, potom skočil. Taky film o něm natočili. Film o něm natočili. Yes. A to je příklad těch Angličanů. Oni mu fandili. Tohle kdyby dělal nějaký Čech, tak ho ukamenujou, tak na něj píská, tak nadávají. Celý národ ho podporoval, než se dostal na olympiádu. To je to samý v tom fotbale. Oni furt věří tomu, že jsou nejlepší na světě. Nevyhráli mistrovství světa nějakého 52. roku, nebo co to bylo za rok. Oni pořád věří, pořád fandějí. Oni jsou takový věrnější fanoušek než ten český, no, a to prostě v Čechách to pociťuju hlavně třeba na podívej se, fotbalová Slávie, jak je v hypeu, a když porovnáš hokejovou Slávii a Spartu, tak na hokejovou Spartu chodí 17 000 lidí, protože se jí daří. Slávii se nedaří, a když tam přijde 500 lidí, tak je úspěch, jo, a takže je to takový, že ten fanoušek hodně rychle zapomíná ty doby, kdy se jim dařilo, a když jsou ty kluci dole, tak moc nechodějí, no. Mě třeba vadí Jarda Jágr, to je takový pro mě sportovní bůh tady v Čechách, jo, a co všechno dokázal, co dělá, skoro 50 let stařík a jak hraje. Ale ty komenty, když to čtete na Instagramu, ty hejty, že už by toho měl nechat a že táhne Kladno dolů, a těch hejtů je tam moc.
Nejvíc hejty, který jsem zaregistroval vůči mé osobě, to já dokážu sníst, já si potom vždycky pustím na YouTube nějaký takový ty velikány, jak je lidi hejtovali, třeba Karla Gotta jsem teďka sledoval, největší ikona, co jsme za x stovky let měli, a ten taky má jeden takovej pořad na YouTube, jak ho ze začátku hejteři nesnášeli a jak mu to vadilo, jak se s tím špatně vyrovnával, že je donutil, aby se na něj zvykli, ale... Já třeba špatně nesu hejty na třeba na tu moji přítelkyni, když to není jako vyloženě na mě, nebo jednou jsem se vyfotil na Instagram s Tomášem Rosickým. Pro mě obrovská ikona, díky němu nás zná celý svět, ve světě, celý fotbalový svět. Tam z 50 komentů bylo 45 hejtů. Simulant, Sparta za něj vyhazuje peníze, věčně nehraje. A když jsem to čet, tak to byl asi ten můj zlomový okamžik, říkám, já už tohle to nebudu číst, když ty hovada dokážou prostě kritizovat někoho, takovýho velikána jako Tomáš Rosický. Já když jdu někde v Londýně a řeknu, že jsem z Čech, ty seš tam Tomáš Rosický, všichni ho znají, všichni ho tam respektují, všichni ho tam uznávají. A tady, když dostane 45 hejtů z 50, tak je něco špatně prostě. No. Ty často říkáš, že to, co děláš, děláš pro fanoušky. A my už jsme se o tom bavili, tak vysvětli mi tady ten svůj postoj, protože neměl bys myslet primárně na sebe? Určitě ne. Bez fanoušku bych nebyl já, bez fanoušku by nebyl sport, bez fanoušku bychom neměli nic. A ale to si ty myslím, jsi sám říkal, že jsou nevděční. Jsou nevděční, ale na 1000 nevděčných je 2000 vděčných a pro ty 2000 vděčných to děláme. A i pro ty nevděčný, protože ty nevděčný jdou a sledujou a koupí si tu vstupenku, jenom jestli Vémola dostane namláceno nebo ne. Takže oni se k tomu všichni počítají, ale ty fighteři by si měli uvědomit, že dneska opravdu nestačí trénovat a vyhrávat a tomu fanouškovi se prostě nevěnovat. Díky nim jsme tam, kde jsme. Díky nim můžeme dělat to, co děláme. Bez nich bychom byli zpátky někde v Sokolovnách, nikoho by to nebavilo. Nikdo by se to neměl zaplacený a ten sport by pomalu upadnul. Takže to je tady další věc, co jsem Ondrovi říkal, že zaregistrovávám. Třeba povážení na oktagon, na můj poslední zápas, jsem byl tak unavený, vyschazovaný a seskočil jsem z pódia a zůstal jsem tam jako jediný ze 20 závodníků, který se zůstal fotit s fanouškama. A to by všichni ty fanoušci by byli vděční za fotku tamhle toho. A to si ty kluci musí uvědomovat, musí udělat ten krok navíc, i když jsou unavený, chtějí se jí vyspat a tohle. Takže po té prohře si ještě byl schopný se fotit s fanouškama? Bavím se o vážení. Jo, o vážení. Bavím se o vážení. Jo, a po té prohře samozřejmě, šel jsem na tiskovku po té prohře, abych poděkoval těm, co mě poděkovali, omluvil těm, co mě fandili. Po cestě z arény jsem se s nima se všema vyfotil. Ty fanoušci nám připravili něco, co tady ještě nebylo. Vůbec v našem sportu bojovým jako takovým a ani v outvoreně samotné se tohle to nikdy nestalo. Já jsem totiž měla pocit, že spousta lidí tě začalo úplně najednou hejtit. Protože ty si pro ten sport udělal jako strašně moc, pro československý MMA a najednou prostě po té prohře tě začali hejtit a byli jako nevděční a chovali se úplně na těch sociálních sítích úplně jak blázní. To nebyli fanoušci, to byli fréři, kteří mě hejtovali od začátku, ten můj postoj, ten můj úspěch a tohle to jim dalo nějakou motivaci něco říct. Naopak musím říct, že jsem byl svým fanouškům vděčný a to mě podrželo. V tu situaci jsem prohrál, jsem přišel o všechno, co jsem budoval, rozplynul jsem mi plno snů, zrovna jsem byl po operaci. Já jsem nikdy po vítězném zápase nedostal tolik sympatie jako po prohraném. Non-stop SMSky, zprávy, podpora. Tak to musím říct, že svým fanouškům musím poděkovat. Zůstávali tam po zápase dlouho, byli tam ovace, tleskali. A kde třeba v Bratislavě, když prohrál Attila Vek, tam se nedělo nic, všichni odešli. Klid, nikdo nezatleskal, všichni se rozprchli, jak kdyby se ten večer nestal. To bylo nejsmutnější, co jsem kdy viděl v tomhle sportu a hrozně mě toho Attily bylo líto. Tam by prodal halu, všichni přišli na něj a potom, když prohrál, tak tam by slyšela spadnout špendlí v té hale. Nikdo nic, odešli, lidi začali psát, jak je přežité, jak je vyžité. A vidíte, těma mýma kecama se dokázal vrátit a tam si myslím, že ty fanoušci ho hrozně nedocenili. Kde mě si myslím, že ty moji opravdoví fanoušci, ty se mnou zůstali, nestratil jsem
nestratil jsem jedinýho. Naopak vědě, jak tahle ta prohra mě nakopne, dokáže namotivovat a že pojedu dál. A ty hejtery, ty budu mít vždycky, a tohle jim dal jenom trošku jako signálu všem těm frajerům, co se stydí za svůj vlastní ksicht, co mají kočičku jako profilovou fotku na Facebooku, anebo svýho pejska, ani ne svýho pejska, radši cizího pejska, že se stydí za svůj vlastní život, za svýho vlastního pejska. Asi mají malý pindělury. A to jsou, asi mají malý pindělury a snaží se to něčím kompenzovat, ale já si nedokážu představit vlastně, že bych dával koment nějaký negativní po někom neúspěchu ještě z profilu, kam se nedám ani svůj vlastní ksicht. To si potom musí jako člověk zamyslet, co to je za člověk, nebo co má za život. A ještě to jsou takový ty fejkový profily, který mají dva sledující a oni opravdu musí v životě toho nemají tolik na práci, že nemají nic lepšího na práci, než si vytvořit fakeový profil. To třeba pro mě byla práce na celý den. Já nevím, jak se zakládá Instagramový account. A když bych se k tomu dostal, tak se tam musí dát nějaký mail nebo telefonní číslo nebo něco. Já si musím vymyslet nějaký mail, nějaký telefonní číslo. Já vůbec nevím, jako jak bych to dělal. Já bych strávil celý dopoledne s tím, abych si udělal fejkovej profil, místo ksichtu si tam dal kočičku a napsal tam nějaký blábol, který stejně... Jsi musel stáhnout kočičku ještě kočičku někde, udělat screenshot. A pak to stejně nikdo nečte a většina lidí to zablokuje, ale on prostě nad tím stráví celý den, aby to tam dal. Takže takovýmhle lidem good luck, když nemáte jako nic lepšího na práci, opravdu. Já jsem asi šťastný člověk. Já nemám ve svých rukách tolik času, abych tohle to vůbec mohl dělat. Nebo... Co podpora sponzoru? Odešel od tebe nějaký partner? Já si myslím... Nebo ubylo nabídek? Určitě ode mě nikdo neodešel. Já si sponzory poctivě vybíráme, nejsem nějaká taková chodící reklama, jak se říká, i když lidi samozřejmě, kteří to říkají. Všichni partneři, když se podíváte na můj Instagram, já s nima spolupracuju dlouhodobě. Vždycky dávám, když to jenom jde, přednost českým značkám, když je třeba oblečení, šel jsem po Bernhardt, protože to je česká výroba, mě tak nějak baví a fascinuje, když Češi jsou v něčím dobrý a dej jim to, a když vidím, že ty obleky jsou stejně kvalitní a to Nutrend, je miliony výrobků světových výživy. Měl jsem i lepší finanční nabídky, ale když vím, že to je opravdu kvalitní výrobek a že mě to nějak jako nebude zpomalovat a je to česká firma, tak s Nutrendem musím x let, s Harry Servicem musím třeba 25 let, s Pernerem, všechny sponzory, který se podíváte, tak se mnou jsou léta, protože si je vybírám, držím s nima a to jsou lidi, kteří by mě neopustili. Jo? Ty mě neopustili. To, že by bylo plno jiných nabídek, kdybych vyhrál, jako to všichni čekali, tak to by určitě bylo. To je vidět na Attilu Végovi, který vystřelil na Instagramu, potom co mě porazil třeba o 100 000 lidí, ale to je taky tím, že ty Češi ho neznali. Plno lidí nevědělo, kdo je Attila Vég. Do té doby, než porazil Carlose Vémolu. Taky to ukazuje vlastně asi tu moji hodnotu ve sportu, protože buď moji hodnotu ve sportu, anebo to, že Slováci nemají dobrý sportovce, čemuž nevěřím, ale když se nad tím zamyslím, já mu to strašně přeju a jsem velice přející člověk. Attila Vég dostal sportovce roku za 2019. To je skvělá věc pro vůbec československý MMA. Já jsem hrozně rád, že to dostal. A když se nad tím jako zamyslím, proč ho dostal. On rok nezápasil, potom prohrál a potom neudělal nic jiného, než to, že porazil Carlose Vémolu. A za to dostal sportovce roku. Takže on nedostal sportovce roku za svoje výkony. Co, jak jsem mluvil o tom... Měl pořád... by ti dát půlku té služky, ne? To to nejde, ale tady je vidět ta hodnota mě, protože třeba, jak jsem mluvil o tom Dvořákovi, ten má šňůru asi 15 výher. Nikdo se ani nezamyslel nad tím, že by mu dal sportovce roku. Denisa Procházka má šňůru asi 10 výher. Ani se neumístil třeba v první 40 sportovce roku. Já jsem měl 4 roky, jsem byl neporažený. A měl jsem 11 výher v řadě, nikdo se o tom ani nezmínil. A Attila Vég vlastně rok nezápasil, potom prohrál, nic neudělal. Jediný, co udělal, tak porazil Carlose Vémolu a za to dostal sportovce roku. Takže to je vlastně neocenění jenom pro něj, ale i pro mě. Takže já jsem za to strašně rád, že to dostal, ale tady asi vidím tu sílu i v sobě a ve svým jméně a co jsem pro ten sport udělal. Že opravdu, když chcete, abyste dostali sportovce roku, tak stačí porazit Carlose Vémolu. A to je hrozně krásný, že to bylo ocenění i pro mě. Jak to, že máš tak bílý zuby? Jsi pravděpodobně nečistím. Co máš svoje nebo umělý? Samozřejmě, že mám svoje. Hollywood smile. Jsi byl nějakým bělejní? Já nemám fazety daný.
fazety na nich mám nalepený. Aha. Takový speciální pevný pro americký hokejisty, aby to drželo. Nevím, ja, takže na svých zubech máš něco nalepeného. A je to takhle sněhově bílý. No, já bych chtěl mít taky. Já mám ten nejbělejší odstín. Karlosi, ty jsi prý zbalil svoji partnerku na Instagramu. Jak se to dělá? Plně omylem. Já jsem k tomu přišel jak slepej k houslím. Ona to vždycky tak jako podává, že já jsem ji zbalil na Instagramu. Já vždycky říkám, že ona zbalila mě. Jo, tak to. Já jsem vlastně tenkrát byl po rozchodu a seděl jsem v Liberci na zápasech na Night Warriors a jedna z kamarádek asi nechtěla, abych byl smutný, tak říká, hele, já mám kamarádku, Leluce Terovou, ta se na tebe pořád ptá, ať vám domluvím kafe, tak teď, když jsi single, tak by si s ní někam mohl zajít, ne? Já říkám, Leluce Terová, tak jsem byl na Instagram a Pěkná. Kozatá. Přesně můj typ, tak to kamarádka si věděla, tak jsem mi lajkoval fotku. A když tady ona měla tam někde fotku z Prahy, tak jsem mi potom napsal nějaký pěkný koment, jestli se jí v Praze líbilo. A ona si náhodou na tom Instagramu byla a ve vteřině odpověděla zpátky, jo, na ten koment. Říkám, Alenko, tak ty asi nekecáš. tak jsem jí začal psát a říkám, a tak kdy půjdeme na to kafe? A ona, na jaký kafe? A říkám, no Alenka říkala. A ona říká, jaká Alenka? Já žádnou Alenku neznám. Říkám, a je. Jo, takže to zase úplně nebylo nějaký stalkování na Instagramu. Ale... A tak nějak to dopadlo ve finále, no. A už jsi předtím někoho balil na Instagramu? Já to moc nedělám. Já to moc nedělám. A kde balíš ženský? Já většinou ženský nebalím. Já nejsem takový typ, já se nechám zbalit. Já věřím tomu, že ženský se mě docela bojí. Oni se těch fighterů bojí, nevím proč. A já nejsem takový typ. Já nenávidím neúspěch a nenávidím odmítnutí. Takže kdybych jako přišel za ženskou a ona mě třeba odmítla, tak bych to asi těžce nes. Takže já jak sedím a čekám. A já mám pár takových kamarádů a já si tady nebudu jmenovat. A když jdeme někam ven, tak on jde za jednou ženskou a za druhou a oni ho furt jako a za třetí. A já říkám, tyho, není ti to blbý? A on, hele, já za večer jdu za 100 ženskýma. Ale vždycky to aspoň jednou vyjde. Nikdy se nestane, abych šel domů sám. Říkám, tak jako na to bych neměl nervy, abych za večer šel za 100 ženskýma, že to jednou vyjde. A vždycky to vyjde. Říkám, no jo, ale jednou ze 100. To jako... No počkej, ale ženská za tebou jako nepřijde, že? Ona na tebe tak jako maximálně mrkne nebo se usměje. Takže ty čekáš prostě. Když jo, tak jako, já myslím, že by se zdivila, že za tebou ženská nepřijde. Já myslím, že chodíš jo. Za tebou? A co říkáš? No za mnou ne, ale teď už ne, teď jsem zadaný, že jo. Ale já jsem taky 15 let dělal na dveří, že jo, takže jsem byl v takovým tom ideálním prostředí. Takže ty jsi čekala, až se nějaká ženská opije? Přesně tak, člověk potom ušetří, že jo, nemusí je nalévat. A ona chudák sama domů, viď, a já jsem tady, no, proč jsem ten bodyguard, proč se starám o ten klub, tak se starám o to, aby se pořádku dostala domů, že jo, tak, takhle to většinou jako funguje. No a kolik ženských takhle se zbalil v klubu? Já jsem nezbal žádnou, já ti říkám, že ženský nebalím, takže... Nebo oni tebe. Kolikrát si to stalo? Já vůbec nevím, já jsem fighter, mám vymlácenou hlavu, já hodně rychle zapomínám, takže... Přesně tak. Říkáš, že miluješ Británii. Můžeš mi říct 3 faktory nebo skutečnosti, které tvoří tu lásku? Jedna z nich určitě bude to, o čem jsem tady mluvil. O tom... Jak jsou to přející lidi. Není to taková ta česká klasická vlastnost těch hejterů, o kterých mluvíme, o tom, že mě nejde o to, aby můj trávník byl zelený, hlavně, aby soused ho neměl zelený. Opravdu to jsou přející lidi. Strašně mě podporovali v té mojí kariéře. Byl jsem pro ně v úzovkách Ukrajinec, který by tady pomalu každý druhý Čech poplival. Fandili mi, hnali mě dopředu. Mám tam skvělý tým a to by byla jedna z věcí. Další. Já mám rád vůbec tu kulturu, Anglie je krásná. Počasí. Mě vyhovuje to, že tam pořád prší. Mě vyhovuje to, že tam pořád prší, protože mě nevadí, že jsem posilovně. Jsem v Čechách, je tady krásný léto. Všichni jsou u vody ve žlutých lázních. Já tady s Machem Moradovem a s klukama dřu prostě v posilovně a trošku mě to vadí, trošku mě to ubíjí. V Anglii prší, tam celý den prší. Já si zalezu do toho sklepa, do tohohle nušutva, a tam prší, dobře se mě spí. Takže to je další věc, která mě baví, která všechny nebaví, ale mě baví. A potom... Takže počasí, lidi a třetí?
To tak nevím, těch věcí je hodně. Pamatuju si, že ze svých mladých let, když jsem tam odešel, tak to byl ten nightlife, že jsem vlastně mohl dělat v klubech 7 nocí v týdnu a byl to ten glam modeling. Že tam bylo, jak se mi líbí ty silikonové holky, tak to je naprosto normální, že tam je spíš nenormální, když holka nemá silikony a je to tam takový normální, to zažitý, lidi to nehejtujou. Kde vlastně tady v Čechách je pár takových těch silikonových krásek, co se dá na prstech spočítat, tak v těch mladších letech tohle to mě tam taky hodně táhlo do té Anglie. Dneska, když už jsem vlastně šťastný zadaný. Měl jsi divoký mládí v Anglii? Já si myslím, že určitě. Já si myslím, že by to byl rozhovor sám o sobě, ale myslím si, že já jsem měl jako vůbec divoký mládí, ať jsem byl kdekoliv, ale... Ale jak mladý? Já jsem pořád mladý. Já budu Jarda Jágr českýho MMA. Já vás tady do 50 budu srát. No tak ty jsi mladý, ale myslela jsem takový to jako mládí. 20. Já si ho furt užívám. Furt si ho užívám. Takže jo, určitě. No. A ty si tu svoji ženu bývalou, co jste se brali v Anglii, tak tu jsi zbalil z klubu? Yes. Jo? Yes, v klubu. A to bylo, to bylo takový, že... Vlastně než tam přišla, a to tenkrát jsem byl úplně mladý, kluk, jsem poprvé viděl blonďatou, opravdu silikonovou paní, která vešla do toho klubu, všichni se otáčeli a tam byl hlavní domen, říkám, tak tuhle tu si frajera jednou vezmu a všichni se smáli, no potom to dopadlo. Jakože to vyšlo. Jo. A čím si ji okouzlil? Tak ono těch věcí bylo víc, že nemusela stát frontu, tam byla hrozná fronta do našeho klubu, jasně. Já jsem si vždycky z fronty přivedl jako správný gentleman dopředu, ale to je... To je věc, které se asi nechci vracet. To je to moje zbyslý mládí. Že jsi byl gentleman. Ale je pravda, že si třeba, já pamatuju na takovou jako maličkost. Třeba já jsem byla s kamarádkama v Itálii a byli jsme v klubu a tam právě byla fronta a ten kluk, securityák, mě vzal za ruku a normálně mě odvedl na nějaký jiný záchod, počkal si tam na mě a vrátil mě jako zpátky. A to je taková jako maličkost, která na mě udělala takový dojem. Jenom protože se mu líbila, to jsme s klukama dělali dnes. Ale ne, on si mě pak vůbec nevěnoval ani to já není jemu, pravda. Ale... Frajer, co dělá v klubu, by tě v životě nevytáhl z fronty, pokud by se mu nelíbila. To ti on dával takový ten signál, který ty ses vůbec nechytla, tak to vzdal. Ale já když vidím frontu, tak jsem vždycky v klubu dělal. Já chodím kolem fronty nahoru a dolů a dopředu vemu jenom toho, co mě dá prachy, anebo holku, která se mě líbí. To je jediný, jak já někoho vemu, anebo že někoho dobře znám dopředu, jinak prostě stojíš ve frontě a v Anglii prší. Tam jsem se dobře tenkrát vydělávalo, tam furt prší a tam dlouhý fronty a my jsme schválně pouštěli pomalu, aby jsme si trošku vydělali. Aby ty ženský nás opravdu měli rádi. Ty jsi jako mladý dítě měl vzor, nebo ženský vzor, vzor krásy Pamelu Anderson. A co dneska? Existuje nějaká žena, celebrita, která by se ti líbila? Herečka, modelka, světová. Tak určitě, že nějaký jsou. No. Vybavíš si nějaký jméno? Pornoherečka, teď jsou v kurzu pornoherečky. No, tak za mě ty pornoherečky v kurzu asi úplně ne, ale kdybych takovej můj ideální look ženský a typu, který mě se líbí, tak je anglická Candy Shams. To se vždycky lidi smějou, když říkám, že mě se ta holka líbí, ale já si myslím, že přesně tak, jak by měla být. Jo. Udělaná těma plastikama akorát, ale potom zase naopak, kdybych měl z těch jako z opravdu světových jmén, já nevím ani, jak se jmenuje, ale mě strašně, ale to možná tím, jak mluví, vždycky každý má nějaký šarm nebo něco, tak je ta zvlka z Wall Street, Naomi, já nevím, jak se jmenuje ta herečka, ale... Naomi Watts, myslím, ne? Ne, Naomi ne. Se jmenuje v tom filmu. Jo, takhle, já myslela Naomi Watts herečka. Zvlka z Wall Street, ta blondýna, tam to hraje úplně skvěle. Kdo ti vede teď Instagram? Kdo by mě ho vedl? Já si ho vedu, já si všechno vedu sám. Sám si vařím, sám si peru, všechno si vedu sám. No, Ondra říkal, že to někdo dělal jiný. Samozřejmě mám pomoc, protože jsem trošku caveman, ta elektronika mě absolutně nesedí. To chápu. Takže mám pomoc od mojí skvělý instantní Eviny, která mě pomáhá se všema těma věcma, které neumím, s těma hashtagama, s takovýma věcma. Takže ty chceš třeba dát nějakou fotku a pošleš jí to a ona ti to tam jako napíše nějak, nebo jak to? To za prvé, za druhé mě jako kontroluje, co se hodí a nehodí. A co třeba bylo, co jsi tam chtěl dát a ona ti to zamítla? Ono toho moc není, co by mě zamítali. Spíš ani tak nejde o to, co se hodí nebo nehodí. Asi určitě mě zamítne nějaký takový ty opilecký storíčka, když slavíme po zápase, tak to mě třeba bylo zamítnout, to si pamatuju, ale
ale spíš mi radí, jako kdy to tam dát a kdy to tam nedát. Třeba teďka v neděli ráno takový blázník, který stává a něco natáčí, jsme jenom my dva, takže tam nikdo nechodí, takže to je ztráta času tam něco dávat, takže mi radí jako s těma časama, s takovýma věcma. Hlavně mě taky pomáhá s určitýma povinnostma vůči sponzorům, protože ty sponzoři tam chtějí mít určitý věci v určitým čase a kdybych tohle zase všechno měl pamatovat, tak bych se z toho asi zbláznil. Ty sponzoři posílají nové produkty a takovýhle věci, které by se tam měly odrazit a v určitou dobu. A ty za to platíš, nebo ti platí OKTAGON, nebo jak to funguje? Já si myslím, že to je celý pod OKTAGONem. Ona vlastně pracuje pro OKTAGON a má pod sebou pár nějakých lidí, kterým pomáhá. Mně vůbec jako OKTAGON pomáhá s tím marketingem a s tím vystupováním a tak si myslím, že by to mělo být. Tak to bylo i v UFC, když jsem byl, UFC vlastně tlačilo ty kluky, aby jeli tyhle ty sítě a tam jsem se naučil pochopit, že vlastně pro koho jiného to děláme, než pro ty lidi, pro který zápasíme s moderní gladiátoři. A UFC má i zvláštní takový ohodnocení, bonusový, každý měsíc rozdávají bonusy pro ty, kterým to nejlíp jde. Ne pro ty, co má největší sledovanost, to vždycky bude mít Conor McGregor. Oni sledují takový to, jestli mám teďka 1000 sledujících a během 14 dnů mám 35 000 sledujících, tak se mi něco povedlo, tak něco dělám správně. A to oni jsou schopní ocenit. Monitorují. Oni to monitorují u každého fightera, ten zásah a dávají každý měsíc bonusy a dělají školení. Každý rok jezdíme na školení, aby jsme věděli, jak ty lidi zasahovat, jak co ty lidi baví, co ty lidi nebaví. Takže UFC tenhle ten vlastně prototyp zavedlo už hodně dávno a myslím si, že Ondra k tomu hodně taky teďka vede svoje fightery a že je to taková celkem běžná věc. A Ondra má kolem sebe obrovský tým lidí, který tohleto PR vůbec zasahuje. Já si myslím, že OKTAGON dneska už má přes 30 lidí. Jenom o tom jsme se bavili, že to stojí na marketingu hodně a na PR. No, určitě. Já jsem se chtěla ještě zeptat na tvýho syna. Vy mluvíte spolu anglicky? Yes. A umí česky trošku? Trošku málo, já mluvím i napsa anglicky, protože to je pro mě jednodušší, protože mu dá lidi jenom koukají jak na blázna, ale jsem zvyklý na ty... To je moje lenost, to je jenom moje lenost, jo. Lidi taky mě za to hodně odsuzují, komenty, jo, proč nemluvíš na toho česky. Si nedokážete představit, pokud nemáte český dítě, jak těžký je. Já nejsem učitel, to dítě učit a já mám málo, takhle s ním trávím málo času, nemám trpělivost furt něco vysvětlovat, řeknu, podej tamhle to, I don't know, kouká na mě chudák, já bych ho toho zabil, ty vole, že mě, a tak mu to prostě řeknu anglicky, je to pro mě jednodušší, jako pro rodiče, je velice náročný, já uznávám ty lidi, kteří to dokážou a většinou to jsou třeba babičky a příklad toho je, moje holka, moje dcera mluví plně česky, ta mluví česky, v pár věcech i občas třeba lidi si myslí, že ona mluví tak dobře česky, že to kolikrát lidi i nezaregistrují. A kolik je? 12. A ona přijde za starším člověkem, za starší paní a jak se máš, co děláš? A oni na ně jako koukají, si myslí, že je sprostá. Ona není sprostá, ona akorát úplně v Anglii není vykání, to vykání úplně nedochází. Jo, ale a to je tvoje nejvlastní dcera? Jo. Ale ona mluví tak dobře česky, že to těm lidem nedochází a myslí si, že prostě přijde a čau, jo, že jí úplně nedochází, to je jediný to vykání a tykání. Kde malej byl odjak živá takový taťák a to bylo tím, že dceru vlastně jsem byl schopný sem dát na 2 měsíce přes prázdniny na zimí a nechat jí s mámou a ta byla v pohodě. Kde ten kluk ne, ten byl furt se mnou, vždycky přijel se mnou. A já mu to vždycky říkám anglicky, tak jsem mu to jako trošku zkazil. Kde ta holka byla hozená do vody a moje máma, když umí anglicky, tak jenom česky na ní a naučila jí česky. Ona je na toho kluka, že on sem tam sám nikdy nejde, je tam s tou ségrou a tam mu to všechno přeloží, takže mu to jde pomalejš, no. Ale je strašně těžký někoho něco naučit. A jak často hlídáš děti? Jak často mám čas, jak často to jde. To moje práce, já jsem vždycky zaneprázdněný, ale říkám, každý druhý víkend je mám a každou středu po škole mám, když jsem v Londýně. Jo, takže snažím se. Takže ale... středy jsou tvoje. Středy. Středy jsou naše gameplay za různý místa, venku se vyřádí a skákat a tohle. A... Co děláte? To je vždycky něco velice záživného. Chodíme na poutě, můj mladý miluje herny a do takového, aby mu to nebylo líto, že tam přes týden nejsou, tak už jsem mu koupil bednu, má doma automat, ten Street Fighter, hraje na bedně, on miluje tyhle ty automaty a hry a lidi říkají, že... vlastně, že to není dobrý, když vedete děti jenom k tomu telefonu a tohle. Já trošku
trošku s tím nesouhlasím, protože já jsem úplně caveman, antitechnik. A já všechno, co umím třeba na tom WhatsAppu, umím od mladýho. Já jsem vůbec nevěděl, že tady nahrává hlasový zprávy. Od něj mě, on ještě než uměl psát, mu byly 3 roky, od něj mu chodili hlasový zprávy, tak od něj jsem se to naučil a on věděl plno věcí ve 3 letech a mluví mě o Terminátorovi. Já jsem to vůbec nechápal a pak ho vidím v autě, on show me the Terminator videos. On mluví do toho Google a prostě všechno se naučí a já se učím od něj. Úplně ty... Teď třeba úplně nedávno, mu je 9, ale on je takovej malej 9. Jo, on je trošku jako pomalejší chudák, on to má asi po mámě. A my vždycky, když někam jdeme a lidi se ptají, kolik mu je, říkám 6. A mě není 6, říkám, řekni, že tě je 6. Lidi budou říkat, jak seš chytrej, velkej, ty vole. A my se s ním hádáme, vždycky, já nebudu říkat, že mi je 6. Říkám, řekni, že tě je 6. Takže ty ho učíš lhát. No, tak trošku, no, aby byl frér, tak my všude říkáme, že mu je 6. Tak on je takový trošku méně. No a teďka sedím v letadle, říkám, co děláš? A on, hraju, ne? Říkám, no ale co hraje, ty hraješ šachy, ty vole. Na telefoně, on hraje šachy, který malý dítě hraje šachy na telefoně. Oni hrajou většinou ty střílečky, to není koukám jak na blázna, říkám, ty to umíš, on, proč bych to neuměl? Hraju na nejtěžší level, já říkám, jenom nejtěžší level, pojď si zahrát, on mě má porazil, mě, jako já nejsem úplně chess player, ale on mě porazil frajer v šachách. No jsem úplně, a to je ti gil, může má ten telefon, takže já mu absolutně nezak... Takže roste intelektuálně. No, to teda nevím, kde by to vzal, po mámě určitě ne. U mě by to, do toho měl taky teda daleko, ale... Tak nějaký starší gen od někoho. Asi hodně starší gen. Přes několik pokolení, ale on je díky tomu telefonu hrozně chytrý. Já mu rozhodně nezakazuju a vždycky mu kupuju ten nejnovější telefon, aby ho to bavilo a taky je to pro mě komunikace s ním. Já vlastně s ním komunikuju denně. Ne za denně, si posíláme blbosti na WhatsAppu, já kdybych ten telefon neměl, jo, třeba jak některý rodiče jsou spolu, tak to chápu, ale tím vlastně třeba mě lidi říkají, já klukovi koupím telefon, až mu bude 10, není to pro ně dobrý. Blbost, oni se na tom naučí úplně všechno, i to, co by neměli. A hlavně já jsem s ním v kontaktu každý den, oni by ten telefon neměl, tak já s ním prostě ho vidím jednou za 14 dní nebo jednou ve středu a to je prostě pecka, jak on je na tom chytrý. A jezdí s tebou do Čech? Jo, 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 teďka jsem pojedu třeba na jarní prázdniny 12 až 24 24 únor. Milujou to tady. Krokodýly, žraloky. I dcera? Jo, jo, oba jezdějí. Oba jezdějí. Oni by se to záviděli, oni by se to nechali ujít. Oni Čechy milujou. Prostě... No a dceři, ty jsi říkal, že už je 12, tak už je slečna, už vedete takový ty rozhovory o tom, jak to funguje mezi mužem a ženou. Minule si přivedla přítele, jak vždycky jezdíme na pouč, že si jdeme přítele. Říkám, ty, já si přijdu z 12 přítele, mě doma zabijou, ty vole. Nebo jo. No tak jsme jeli na pouť a i s přítelem, s takovým Lojzou, no. Nejvíc, já se s ní o tom nemůžu bavit, protože jsme jeli s přítelem a příští středu se mě vyzve, říkám, jakože má dneska nemáš přítele, už mám novýho. Říkám, ty vole, celá máma, ty vole, já ti mám novýho. Ty máš jednoho, jak si ho drž, no, takže já s ní tyhle ty konverze to asi vede s mámou, protože já bych je zabil v obě. Ty jsi říkal, rozhodně nechci, aby se z Carlose juniora stal zápasník. Proč? Tak neříkám, že rozhodně to asi nebudu nutit a rozhodně ne, že nechci, aby se s ní zel zápasník. Rozhodně nechci, aby si prošel tím, čem si jako v životě prošel já, ať už to jsou ty rvačky v klubech nebo ty nelegální fajty, které jsem měl a vůbec ta cesta. Lidi mě hodně hejtujou za moje kolotočářské auta a krokodýly a tohle. Oni si vůbec nevědomujou, že já jsem 25 let investoval. Já jsem se do toho sportu neměl nic, furt jsem do toho jenom investoval. Neměl jsem žádný peníze zpátky, měli jsme pomalu ani na letenky. A poslední 2 nebo 3 roky se mě to vrací. Já jsem v ringu skoro 30 let. 30 let, když to není v ringu, tak to bylo na Žinince. Já prostě zápasím, když to nebylo na Žinince, tak to bylo v klubu nebo někde ve stájích, maštalích. Prostě skoro už 30 let zápasím, 25 z toho nebylo nic. A teďka poslední 3 roky, jo, možná ten sport bude úplně někde jinde, až on bude vyrůstat a nebude muset prostě 25 let investovat. Ale tím, čím jsem si prošel, já určitě bych nechtěl, aby si prošel on. Takže zápasník ano, ale za jiných okolností a jiných podmínek. Přesně tak. Proto to všechno tady dělám, pro ty kluky, pro ty mladý kluky, aby vůbec bylo jiný pedigree, jiný podhoubí, proto teďka se hodně snažíme spolupracovat s amatérama. Jednám s novým ministrem sportu o tom našem sportě, protože on je vlastně bývalý hokejista a chápe, rozumí tomu, že hokejisti mají
zázemí, mají podhoubí, fotbalisti mají podhoubí a ty MMA zápasníci ještě úplně nemají, tak se snažíme o tom komunikovat, bavit se, vypracovat nějaký plán, jak prostě ty děti z ulic a zatáhnout do nějakého sportu. Já vždycky říkám, že to nemusí to být MMA, může to být judo, může to být box, může to být fotbal, může to být cokoliv, jenom ať něco dělají a dělají něco správně. A už dělá nějaký sport? Myslím si, že to junior. Mladá jezdí na koních a junior hraje fotbal. Já ho vedu k tomu, co ho baví, nebudu ho nutit na žiněnku, jako mě nutil otec. A jinak jako mě třeba překvapuje dneska to povídání je celkem příjemný. Já čekám furt na ty drsné otázky, protože mě každý říká, až pojď do rýtolku, ta ti dá, ta bude. By měl, takže se neboj. Já teda moc sledoval jsem, já si vždycky dělám domácí úkoly, sledoval jsem jeden tvůj díl s Ondrou, tomu zdávala občas nějaké otázky a o dopingu v MMA a tohle a vaší organizaci, aby byste to dokázali zařídit do tělazno nešila. Na mě to dneska docela příjemný, tak mě tam dej něco, aby lidi potom zase neříkali, že jsem tady měl nějakou protekci. Dobře, tak bral si doping někdy? Bral si doping. V tomhle tom sportu, který dělám, tak ne. A hlavně je to z toho důvodu, že jsem měl nějakou vizi a to je to dostat se do UFC. A to je vlastně nejvíc, kdo byl kritizovaný, tak jsem byl třeba, sleduju na té scéně já a Mahmud Muradov a že bereme, že sypeme, díky našim postavám, nikdo nechtěl vidět tu dřinu, ale jsem strašně rád, že se Mahmud Muradov dostal do UFC, protože automaticky byl testovaný. Nejvíc, když bylo na mě na jedinýho člověka v té době v MMA, který byl pravidelně testovaný, jsem byl v UFC, taky mě těší, že hodně lidí mělo keci na Michala Martínka kvůli jeho postavě, že bere doping. Taky frajer v UFC taky byl testovaný. To jsou testovaní lidi, kteří jsou nejvíc. Teď jsem se k tomu chtěl dostat. Nejvíc pomlouvaný. Samozřejmě, když jsem dělal kulturistiku, tak ten sport prostě bez toho dopingu nejde. Nikdy jsem to netajil. V té kulturistice jsem doping bral, protože tam nebyl kontrolovaný, nebyl zakázaný. Naopak to bylo jako must. Bylo to ten sport jde s tím, bez toho se nikam nedostanete a já jsem nechtěl dělat sport s tím, že se nikam nedostanu. Já jsem nechtěl něco dělat vrcholově s tím, že bych neměl šanci. Ale člověk, když bere doping, tak by se asi v tom měl vyznat, ne? Nemůže. Určitě, ale já si myslím, že se vyznám ve sportu a ve výživě jako takové celkově, jo, že co se týče suplementů, co se týče přípravy, co se týče dopingu, protože když něco chcete vlastně vyzazovat nebo pomluvat o tom něco, musíte vědět, jo. Plno lidí si neuvědomuje, že ten doping vlastně do našeho sportu ani nepřináší žádný pozitiva. Ten člověk je potom zakysličený, nemůže se hejbat, neudejchá ten sport a tak dále. To jsou potom jiný látky do našeho sportu a to potom člověk hazarduje ze zdraví. A taky hazarduje celou kariérou. To si ty lidi vůbec neuvědomují, že vlastně v tom UFC je nás tak málo z Čech a ze Slovenska. Jo? Je nás tam na jedné ruce by se to dalo spočítat. To člověk by ani nedokázal uníst prostě sám ze sebou tu ostudu, že třeba jako je tam teďka Mak, že jde do UFC, nese tam tu českou vlajku a že je chycený s něčím takovým. To si myslím, že žádnej profesionální sportovec, který něco chce dokázat, by ani prostě neudělal. To prostě nejde. No. No a tak ale přesto se říká, že berou, ne? Říká se, že berou, určitě berou, protože chycený jsou. Je hodně zápasníků, ale to je v každém sportě. Jo? To je, protože proč je náš sport je teďka na hypeu, tak to hodně lidi řeší, ale jako vy si myslíte, že hokejisti neberou doping, nebo že fotbalisti neberou doping, nebo že tenisoví hráči neberou doping. Všichni sportovci berou nějaký doping. Takže a říkat to něco, jak jsem zahlídnul v tom rozhovoru s Ondrou, že 80% českých fighterů, to je nějaký strašný blábol a mýtus, za to vůbec nevím, jak na to přišel, jak by byl schopný to vypočítat. A kolik procent byste řekl? To vůbec nejde, já ti říkám, já nejsem na ty čísla, vůbec nejde. Je to velice individuální, a ve většině případů si myslím, že to u těch kluků, co chtějí udělat nějakou zkratku, která neexistuje. Cesta na vrchol je pořád do kopce. U většiny kluků je to u těch, co nejsou na vrcholu. Je to u těch průměrných kluků, co se týče toho MMA. Protože ty kluci, co jsou na vrcholu, ať už to je prostě ten Dvořák, o kterým jsem mluvil, ať už je to Martínek, ať už je to Muradov, ať už jsou všechny ty šampioni oktagonu, ty přední váhy a tam mají Deáka a Kleina a Buchingera na Slovensku a Attilu a všichni tyhle ty, co se snažíme dostat do té vyšší ligy, do toho vyššího levelu, tak
já jsem byl ready to go, já jsem byl ready naskočit, já jsem věděl, že když tam půjdu po druhé, tak to bude třeba nějaký short notice, že mi UFC zavolá za 14 dní, máš zápas, jestli ho chceš. A to musíš být ready, musíš být připravený, to nejde, že jako teď budu sypat, až mi UFC zavolá, tak přestanu. A jak dlouho trvá, než se očistíš? To je zase otázka, na kterou se nedá odpovědět, záleží, co bereš. Jsou určitý steroidy, které v těle vydrží třeba 18 měsíců. Jsou steroidy, které v těle vydrží týden. Jo, ale to není jenom o steroidech, to je třeba, když jsi UFC, tak musíš nahlásit, když bereš aspirin. Koho by napadlo, že jo, takovýhle věci, tam ta škála těch doplňků a příprav. Co prášky na spaní třeba? Zase, jak který? A to musíš, když jsi v tomhle tomu, to musíš jít i prášky na bolest třeba, který já beru běžně. Musíš jít za doktorem a nechat si je potvrdit, jestli jako jsou OK nebo nejsou OK. A oni některé prášky jsou OK, ale třeba v určité době, taky ještě, jo? Třeba 14 dní před zápasem jsou OK, ale potom už OK nejsou. Jsou plnou látky, které třeba já chodím několikrát týdně na kapačky, abych do těla dostal všechny ty vitamíny, multiminerály a tak dále. I v těch kapačkách si musí hlídat, protože jsou určitý věci, které jsou OK brát v práškách, ale nejsou OK brát v kapačkách. No, takže tam člověk opravdu, a furt se to mění, takže člověk musí mít tým, který my v London Shoe Fighters máme, a který nás hlídá a který nám radí a to je to samé, jak já můžu, já jsem tady předtím jsme se bavili o těch trenérech, tady jsme spolu byli, já když mám trenéra, který se mě 10 let věnuje a nám do gymu běžně běhá kontrola antidopingová, co se týče kluků z Bellatoru nebo z UFC, jak mu můžu udělat, že mu prostě udělám takovou ostudu gymu a jo, víš, to je asi hlubší tohleto, než jenom, že prostě 80% lidí bere, s tím jsem jako rozhodně nesouhlasil. Patrick Kinzel na svém Facebooku naznačoval, že dopuješ. Patrick Kinzel naznačoval, že dopuju, myslím si, že potrfená husa nejvíc kejhá. Podívejme se na to, jak se zoufale snažil přibrat váhu, když se mnou zápasil. Naznačoval mu, že chce. Na rozdíl od Patrika Kinzla, já jsem byl několikrát testovaný. On nebyl testovaný nikdy. On nikdy nemůže předložit doklad o testování, který já předložit můžu. Oba jsme proti sobě nastupovali za stejných pravidel, za stejných podmínek. Byla to jenom jeho výmluva po prohře, blbý, hloupý řeči, naznačoval, já jsem někde něco po prohře za Tylou, jo, hodně lidí tam na internetu psalo a nasypaný Atylka tohle zmínil, já jsem tohle to vůbec někdy, nebo víš, nastupujeme podle platných pravidel a prostě ten se nedokázal smířit s tou prohrou a má takovýhle řeči. Chtěl bych vidět, kolikrát on byl testovaný, nebyl testovaný nikdy, zápasil v ligách ruských, různých, který nikdy nejsou testovaný. A myslím si, že to je člověk, se kterým ani nemusíme v tomhle rozhovoru ztrácet čas. Jak já mám za sebou dvě knížky, on si myslím, že by mohl napsat knížku, jak si během jednoho roku totálně posrat kariéru. To se nikomu z fighterů v Čechách nepovedlo takhle z nastartovaného se zakopat až pod zem a myslím si, že by se měl zahrabat a už tam zůstat. On měl několik výher, byla to skvělá 77. Narednou si dal do hlavy, že porazí Vemolu, na který ho v životě nemá, že pojede do 84, váhu, kterou v životě nemá. A potom, když se snažili do té 84, tak zjistil, že už zase nemá na to, aby zhubnul do 77. Nasral jak Rusy, pro který zápasil, nasral českou scénu tím, co tady udělal se mnou, teďka nasral Poláky, kterým nenastoupil, protože nezhubnul, nasimuloval zranění, takže to je prostě člověk, který si během jednoho roku zničil kariéru a myslím si, že by sám se měl zamyslet nad tím, co dělá, protože to byl jeden, je to škoda, ať už ho nemám rád jako člověk, jak jsem mu fandil, byl to skvělý prospekt, skvělá 77. A i když ho nemám rád, tak jsem vždycky říkal, že jak by bylo krásný, kdyby on byl 77 v UFC, já Muradov 84, Denisa Procházka v 93, Pešta, Martínek v těžké, že bychom tam toho zastoupení měli víc. A já jsem s ním jako do budoucna počítal, než se zahrabal tam, kam se zahrabal. Měli by podle tebe v rámci organizace OKTAGON zavést kontroly antidopingové? No tak já si myslím, že to není o OKTAGONu. To je o české scéně jako takové. Jo, řešíme tu amatéru, já spolupracuji, jsem viceprezident amatérské asociace samozřejmě. Řeší se to, ale to je to,
na čem musíme pracovat všichni tady kolektivně. Všichni ve světě pracují na to, aby náš sport byl olympijský sport, a já tomu věřím. Lidi, kteří tomu nevěří, tak jsou blázni. Když jsem před 25 lety tady začal jezdit na snowboardu, tak to se mě líbí na tátovi, ten mě vždycky říká, já si pamatuju, když ty jezdil na snowboardu, já jsem ti za to furt nadával, byl jediný blázen na konci. A vždycky jsem říkal, táto, snowboarding jednou bude na olympiádě, já jsem se ti vždycky smál, a je na olympiádě. A to samý jsme my, to je jenom otázka času, ale pak se samozřejmě to o tom sjednocení, je to o tom testování, o tom, aby byl nějaký svaz MMA. My máme český fotbalový svaz, máme český hokejový svaz, my nemáme svaz jako federaci MMA jako takovou zastoupení v Čechách. A to je věc, na které bych chtěl pracovat. Nemůžu já teď jako aktivní zápasník, můžu to nadazovat, můžu to připomínat, je to práce jiných, ale to třeba bude moje práce potom, co ukončím kariéru, aby tohle to se dalo dohromady. Ale to jako útočit na OKTAGON, aby OKTAGON zavedl dopingový kontroly, to si myslím, že špatně. To není ta cesta, to není ta volba a je to to nejhorší, co by mohlo být. No, já jsem řekla OKTAGON spíš, protože je to největší, dnes už největší, nejpopulárnější organizace, jenom z toho důvodu, jinak samozřejmě to myslím plošně. No, to musí být plošně, to jinak nejde, protože OKTAGON je samozřejmě biznis a kdyby zavedla antidopingovou kontrolu, tak ty frajeři, nemělo by to vůbec žádný smysl. Za prvé, frajeři, který by dopovali, by šli třeba někam jinam, do nějaké vyhořelé třeba asociace nebo do nějaké nové, a hlavně by neměli žádný trest, kdyby to bylo plošně. Chytil by OKTAGON, to kápu zápasit jinam, no stres, jako co. Jo, a to takhle nejde. Ten člověk musí mít trošku stres. A to tady Ondra si myslím vysvětloval dobře, to není tak jednoduchý. Jo. Je to, lidi si to představují jak hurvínek válku, ale vy tady potrestáte někoho, jak ho potrestáte, jak dokážete vůbec, že to je pravda, jak mu zabráníte, aby šel zápasit někam jinam, to si ty organizátoři musí domluvit a musí nám stát trošku pomoct. Musíme se domluvit mezi sebou, musíme to zasvětit asociací, která bude spolupracovat se státem, aby jsme se potom dostali na tu olympiádu, aby jsme byli vnímaní stejně jako hokej, stejně jako fotbal. Všechno bude. Lidi, kteří tomu nevěří, tak jsou blázni. To všechno bude, to všechno přijde. Vlastně na nějaký e-sport, se kterým já úzce spolupracuju, tak na třetím místě byl tenis. Dneska už na třetím místě je MMA. Tenis už je za náma. Na druhém místě je hokej. Na ten útočíme, všechno přijde, budeme na druhém místě. A potom budeme řešit i takovýhle otázky, ale to je, to všechno bude, všechno přijde. Většina zápasníků říká, že téměř 100% dělá psychika. Kdyby psychika byla 100%, co je ten zbytek teda? Asi 100% psychika není, ale je to obrovská součást. O tom by se dalo polemizovat a já nerad dávám ty procenta. Hlava dělá strašně hodně a já těch zápasníků znám stovky a na české scéně největší příklad tohodle, ať se na mě teda nezlobí, ale je Melon Petrášek. Kdokoliv trénuje s Melonem, tak vidí, že to je kompletní zápasník od A do Z. Všichni s ním mají problémy, včetně Denisy Procházky. Ukončuje Denisu Procházku na trénincích, jsem zaslech mě s Kimurama, jde mu to, vydrží 3-5 a potom přijde zápas a v tom zápase se trošku něco zlomí. Nevím, jestli třeba ta atmosféra nebo nevím, jestli zlomí, ale prostě není v tom zápase to, co vidím na tréninku. Ale je hodně tréninkových typů a hodně zápasových typů. Zase na mě, když se někdo dívá v tělocvičně, tak si říká, ten člověk v životě nezápasil. A potom přijde zápas a já přepnu a já jsem hodně zápasový typ. Já jsem v zápasu úplně jiný. Další dobrý příklad je Salčák, taky z Rentesova týmu. Já si ho často zvu do Anglie, do kempu, protože vím, že to je tréninkový partner skvělý. On prostě spáruje, jde mu to, zem, postoj, skvělý kluk. A potom přijde zápas a měl takovou krizi, takový období, že prohrál no, 3-4 zápasy za sebou. A já jsem ho měl vlastně i v OKTAGONu výzvě, kde jsem ho trénoval jako kluky a pak jsem nechápal tu jeho prohru, protože na tréninku byl jeden z nejlepších, ale on ten zápas opravdu je... No a co by měl teda ten Miloš, by měl dotáhnout nějakou psychickou přípravu? Nevím, to je velice, velice individuální. Hodně lidí, třeba vím, že Michal Martínek tomu to funguje, ten má psychického kouče, hodně lidem to funguje. U mě by to třeba nefungovalo. Já to mám tak jako nastavený a připravím se na to sám. Já si nedokážu představit, že bych tady měl nějakého fréra, který by mi namluvil něco, aby... Víš, jak to myslím? Jako naučit se pár frází před zrcadlem, nebo dělej tohle a mysli si tohle. A třeba když... Daniel Landa mě dělal mentálního kouče Pínovi, jo, Karlo si dává permoníky do hlavy a tohle si nemyslím, že vám dokáže někdo
někdo namluvit, někdo vysvětlit. Tohle to si v sobě musíte vybudovat sám, uvědomit sám. Musíte si dát vy sami ty vlastní důvody, proč to jdete vyhrát, pro koho to děláte. Já to mám pro tu rodinu, pro ty fanoušky, pro ten sport. Když si takhle před zápasem říkám ten důvod, proč tam jdu vyhrát a mě to nakopne samo o sobě. Taky si myslím, že velká část toho je, co mi hodně pomohlo, což některý kluci neradí dělají, je u nás v London Shoot Fighters je opravdu jako ostrý sparring. Ostrý. A to myslím tak, že my samozřejmě trénujeme mezi sebou, kluci, co se známe, ale velice často, to dá se říct skoro každý týden, trenéři přivezou někoho z Brazílie, z Ruska, z Holandska, někoho, koho neznáme. A potom, když třeba nám nejde sparring, tak trenér nás vytáhne a řekne, ty tohohle Brazilce necháš v našem gymu, 10 let je tady trénu a ty mi uděláš takovou ostru, že ho tady necháš, je zmlátí, ukončí a mluví se mnou tak, já ho úplně nenávidím, toho frajera. Já mám prostě zápas každý týden. A, takže v tom gymu nás to učí, takovou tu nenávist tomu soupeři, tu namotivovanost. Já jsem kolikrát nervóznější v tom gymu, než na tom zápase, protože ten trenér se mě opravdu věnuje. Já jsem tam 10 let, můj trenér je tam každý den, od rána od 10 do 10 do večera. Má tým tisíce zápasníků, je tam furt. Já za to strašně respektuju, ho strašně uznávám. Já ho vidím, on tam je od rána do večera. A potom, když za mnou přijde uprostřed sparingu a řekne, já jsem tady od rána do večera, soboty, neděle, nevidím kvůli tobě rodinu a ty mě tohle to uděláš, nějakýho Brazilce, tyho, který zápas. A on, když k vám takhle jako mluví, tak zapomenete na to, že jste na tréninku, najednou jste v aréně, zavře se vám a vyjdete jsou věci, že trenér přijde a třeba za tím Brazilcem, to se dozvídám až potom, ale vím, že to běžně dělají. Ty Brazilci přijedou třeba z chudší zemí a potřebují peníze a on za ním klidně přijde, ten teda stojí mu to za to, on za ním přijde a pošeptá mu, řekne ti, já ti dám 500 liber za každý kolo, který porazíš Carlose. A já o tom nevím, ale ten Brazilec o tom ví, on mě tam jako fakt jde zabít. A tohle to trenéři běžně dělají, jo, anebo vidí, že už jsem... No a co ten Brazilec, viděl něco? Brazilec, no občas se mu nějaký kolo povedlo, ale těžce se zaplatil. My těch kol jako spárujeme hodně, my jsme tam na týden, na celý spárinkový týden. No a týden, jak je to u tebe, když třeba máš... Musím podat vodu, prosím tě. Jo. Když máš jako respekt k soupeři, tak stane se ti jako, že prohraješ kvůli tomu, že máš jako velký respekt k tomu soupeři? To se mi ještě nestalo. Ne? To se mi ještě nestalo. Mám respekt k soupeři samozřejmě, ale vždycky, než jdu do té klece, jak si uvědomu, vlastně ten soupeř mě tam jde vzít všechno, na co tady léta trénu, jde mě tam vzít všechno, co chci přivízt domů rodině. Mám děti, tím, že prohraju, dostanu polovinu peněz, zavřou se mi veškerý možnosti, sponzoři, on mi vlastně chce ukrást všechno, pro co já tady trénu, pro co já tady držu, 3 měsíce kvůli němu schazuju, 3 měsíce se kvůli němu nechám mlátit od trenéru, který podplácí nějaký Brazilce, aby mě zmlátili. Já ho v tu chvíli úplně nenávidím, tam jakýkoliv respekt jde stranou, já mu tu ruku podám až po zápase, to je prostě, jak když já to opravdu v hlavě mám tak nastavený, když někteří říkají, že to je špatně, to je prostě člověk, který se vloupe k vám domů a všechno vám chce sebrat. Taky budete reagovat, takže ho nenecháte. Prostě ho nenecháte. A když přijde ten zápas, tak já ho nenechám, prostě aby mi všechno sebral. Všechno, na co roky řu. Ty jsi tam odjel 18 bylo? Tak nějak postřední, no, nevím, jestli 18, 19. A střední jsi dodělal? Dodělal. To vypadám na to, že bych jako nedodělal, nebo co, já když něco začnu, to dodělám. Jo, a co jsi dělal za střední? A střední hotelovou školu. A ty nemáš občanství britský? Ne. A vždyť jsi měl ženu britskou? Neměl, to je nějaký překlep na internetu. Já jsem nikdy ženatej nebyl a nikdy asi nebudu. A lidi... Ty jsi neměl svatbu? Nikdy. Ty jsi nechtěl britské občanství? Nechtěl. A mohl bych ho mít. Mám tam 2 děti a byl mě nabízený, že mě za to tata zabil, kdybych najednou přišel s britským pasem, co bych mu řekl. Já jsem hrdý vlastenec, já nechci. Ale můžeš mít dvoje občanství? Můžeš, ale na co? Já jsem Čech a já bych se ne styděl, ale bylo by mě to jako, samozřejmě ten anglický, já mám prostě český pas, já jsem na něj hrdý, já ho rád vytahuju. Abych najednou někde vytáhnul anglický pas, ne. To prostě nejsem já. Jaká byla tvoje první práce? Těch prací bylo víc, ale ta úplně první práce byla vlastně, já jsem tam ani neměl pracovat, já jsem tam měl vlastně na víkend a protože jsem byl talent v tom, co jsem dělal, tak mě frajeři říkali, kam bys jezdil, ale zůstal jsem v gymu. Tam jsem zůstal vlastně bydlet, jsem zůstal spát a v tom gymu jsem začal dělat. V tom gymu jsem dělal přes týden. Jako na recepci? No, jako za barem, míchat čejky, dělat tam se, měl jsem hotelovku, tím jsem se jim samozřejmě pochlubil, v každém gymu je normální, že se vaří. Jo, to si myslím, že by se mělo
zavíst v Čechách. Kdybych měl já svůj osobně gym, tak vy nechcete prostě jet do jednoho gymu a ráno, to byste tím strávili celý den, v tom si zacvičit, potom jít do jiného gymu, dát si relax v sauně, ve výřivce, potom se někde po cestě zastavit na jíst, potom se po cestě někde jinde zastavit na solárko. Každý ten gym by měl být komplex, kde zvládnete všechno. A proto v tom gymu u nás tam všichni chtěli být, protože tam jsem ráno přišel, tam jsem se najedl, jsem se nasnídal, pak jsem si zacvičil, pak jsem si sednul, pokecal s klukama, pak jsem se naobědval, měl jsem tam všechno. V těch gymech se normálně vaří a vaří se tam ty jídla, který, když chcete trénovat, tak já, jak jsme se bavili o těch procentech, jak jsi říkal, 100% hlava při tréninku, nedalo by to zase na procenta, ale větší, možná důležitější část, což lidi podceňují, je ta strava. Ta strava je strašně důležitá část. Trénovat tvrdě umí dneska každý. Každý se umí kousnout a trénovat. Ale pokud nedodržujete tu stravu a ten pořádek, tak je to úplně k ničemu. Vy můžete udělat 1000 kliků. Pak si dáte mekáček k tomu snickersku, zmrzlinu a je to, jak kdybyste je nedělali. Nemuseli jste je dělat. Možná by bylo rozumnější nesežrat toho mekáče a nedělat ty kliky. A byli byste na tom líp. A to se lidi neuvědomují. Lidi se někteří strhávají, jsou léta v gymu a vypadají úplně stejně nebo hůř, protože nemají tu životosprávu. No a v těch gymech se to vlastně k tomu vede, že tam vařejí to jídlo. Takže to jsem dělal, byl jsem za tím barem, dělal jsem to jídlo, míchal jsem ty shakey, takže jsem byl ve svým, mohl jsem si trénovat mezi tím. No a potom o víkendech jsem začínal dělat na těch dveřích. No. A neměl jsem žádnou angličtinu, ta angličtina mě nešla, takže těch prací jsem prošel jako hodně. Potom jsem si našel jeden takovej, chtěl jsem si přivydělat, já jsem byl odjakživa jako workaholic, pracovitý, měl jsem drive, chtěl jsem si vydělat prachy, jak jsem viděl přes den v gymu. Tenkrát to ještě bylo složitý, když jsem ještě neměl licenci, jak jsem mohl dělat jen víkend, nebo jsem dělal 7 nočních týdnů, tak přes noc jsem, protože jsem neuměl anglicky, tak jsem chodil do DHL, do firmy, vykládat kamiony, tam byl samej Polák. A jak jsem uměl anglicky málo, tak oni neměli anglicky vůbec. A já po polsky jsem rozuměl bardzo dobře, tak jsem se s nima domluvil, ještě jsem jim překládal. Tam toho bylo hodně, co jsem dělal. A jak jsem nešikovnej, tak máma se mě vždycky smála. A já jí říkám, vidíš, dneska se živím rukama, jo? Protože tam třeba ženská chtěla natřít plot, tak jsem v gymu zase šel jsem jim mezi tím natřít plot. Já jsem to neměl ani ošmirgovat. Tohle v tu dobu tam zrovna byla máma, říká, ty budeš někomu natírat plot. No a ty ženské to strašně líbilo, že ho měla natřenej, tak ještě říká, tak mě udělali ještě i fasádu. Já v 19 letech ona mě nechala udělat celou fasádu, jo, kterou já jsem tam někde míchal v kýblu a to byla strašná prasečina. Říkám, až to zaschne, ona ta barva přijde. No to byla prasečina, já jsem jí zničil barák, tam už bych se v životě nemohl vrátit. Já jsem utekl tenkrát na její bezplacení, protože takhle si nechal mě zničit barák. Já jsem dělal fasádu s kýblem a neměl jsem vodu, tak vodu z kaluže, to byla hrozná prasečina. Ale nevzdal jsem se, pustil jsem se do toho, že ženská chtěla fasádu, měla fasádu. No, takže ta manuální práce jako nikdy nebyla pro mě a nikdy nebude, ale dělal jsem tam toho fakt hodně. Hlídal jsem hodně slavných lidí, dělal jsem řidiče lidem a tak dále. Byl jsi osobní strážce Michaela Jordana, Mel B. To není jako úplně osobní strážce, že bych s nima byl, ale dělal jsem pro Red Carpet Security a že jsem byl jeden z jejich lepších kluků, tak mě vždycky dávali nějaký takový vybraný práce, byl vždycky práce na jeden večer. Že Michael Jordan přijel z Ameriky tenkrát otevírat ten Nike, ten první na té Oxford Street, tak jsem tam byl jako součástí. On má samozřejmě svoji ochranku a byl jsem tam součástí té anglické ochranky. No a to bylo zrovna den, kdy se mě to nehodilo, on to měl brzo ráno. Můj klub byl otevřený do 8, tohle to bylo od 9, takže já jsem tam šel zrovna z klubu a usínal jsem tam vedle něj. Mě v půlce shifty vyměnili, protože jsem tam kamera a tohle. A to bylo v 9 ráno, potom co já jsem trénoval, pak jsem udělal 12 a tam jsou záběry, já už dneska nemám, ale tam Michael Jordan a na něj takhle padá. takže mě v půlce shifty jako vyměnili. Ještě jsem měl štěstí, že seděl. Frajer má 2,10 m. Já jsem vedle něj moc jako bodyguard nevypadal. On si to naštěstí sednul, takže já jsem stál v tom saku vedle té židle a tam vidíte každou chvíli a opírám se. My jsme měli stát pozor, já se furt opírám o tu židli. No, byl jsem KO, lidi si mysleli, že jsem ožral, já jsem byl unavený, strašně unavený. A co ta Mel B? To jsem zrovna měla ráda. Mel B, tu jsem zase hlídal v jednom takové prodejně DVDček, to bylo ku příležitosti. Ona tenkrát dělala nějakou hru, nějaký DVDčko, ale myslím, že na cvičení nebo něco takového, křest nějakého DVDčka, takže zase Red Carpet Security, pro který jsem dělal, tak jsme tam s ní byli jako tým. A jaká byla?
Jako nebavila se. Úplně tam byl takový mediální to, že jako to, že bych s ní měl nějakou konverzaci, že bych s ní pokecal, tak to. Tak se máš, holka. K tomu jsem se opravdu nedostal. Kde jsem se k tomu dostal, tak to bylo s 50 centem, kdy jsme ho převáželi a byli jsme v autě. Já jsem to dělal ještě, tenkrát jsem dělal kulturistickou business s frajerem, který byl, a on byl zapálený do té kulturistiky, který nás pozval k sobě do apartmánu a ptal se ho na triky, na cvičení a jedli jsme a tohle jíst a nejíst, a to byl takový celkem příjemný večer. Tam tenkrát jsem poprvé vyfasoval Hamra, protože jsem měl to byl Hammer s muzikou, který ho měl, a to by mi tak nějak zůstalo, že jsem si potom nakonec toho Hammera pořídil. To byla taková jako opravdu příjemná práce. Ten večer, kdyby mě potom nezaplatili, tak by mě to bylo úplně jedno, protože jsem si ho užil pár takových. Takže jako 50 Cent sympaťák. Jo, 50 Cent velký sympaťák. Teďka vlastně taky tenkrát to úplně o tom ani nevěděl, o tom sportu já taky ne. Teďka spolupracuje s Bellatorem, hodně se kamarádí s mým vlastně kolegou z Landu Schufelte, s Mikem Pagem. Doprovází tyhle ty celebrity do ringu a tak dále. Takže nadšenec, fanoušek mýho sportu. Když jste měli zápas s Attilou, sledovala jsem takový to, jak vcházíte do té arény a on vcházel do arény s Rytmusem. Rytmus tam něco rapoval a na mě to udělal strašný dojem, i přesto, že nejsem žádný jako fanoušek. Tak on vchází s Rytmusem vždycky, už dlouhodobě spolupracují, Rytmus mu naspíval písničku. Tak neudělalo to na tebe dojem jako na mě? Na mě určitě ne. To je zase o věci názoru, kdo co má rád. Na lidi se dělá dojem můj Terminátor. Když začne hrát Terminátor, lidem jde mráz po zádech. Já jsem na to u Attily zvyklej, že nastupuje s Rytmusem. Hodí se to k němu, jsou to dlouholetí kamarádi. Samozřejmě, no, já si myslím, že mě třeba bohužel se stalo to, co se stalo. My jsme plánovali můj nástup. Já nikdy věci neměním, ale pro tuhle tu příležitost zápas století, tak jsme s Ondrou plánovali, že by mě do klece doprovodil samotný pan Bůh, Karel Gott. To si myslím, že by byla opravdu pecka, co by si tenhle ten zápas zasloužil, a bohužel tohle to nedopadlo. Ale ty nástupy jsou hodně, hodně emotivní a je to součást našeho toho, kdy my se po cestě namotivujeme a každý si pouštíme to, co máme rádi, to, podle čeho si nás fanoušci budou pamatovat. Ty si vždycky budeš pamatovat, teďka Attilu, že nastupoval s Rytmusem. Mě si a vždycky fanoušci budou pamatovat, že nastupuju na toho Terminátora. Jo, já si myslím, že to je celý show. My jsme moderní gladiátoři a všechno to patří k tomu. Mm-hmm. Ty jsi Terminátor a teď se jako tak hollywoodský prostředí se tak feminizuje a už ty hrdinové, jako třeba James Bond, už teda agent 007, už nebude James Bond, ale bude to žena. Jednou i Terminátor byla žena. Co když teď Terminátory bude hrát ženská? Pořád budeš Terminátor? Svět se zbláznil. Co ti mám vyprávět? Ona vůbec ta doba. Doba jde trošku někam jinam, že jo. My jsme měli Van Damme, my jsme měli Segala, my jsme měli Stalloneho, Arnolda, všechny tyhle ty. Dneska už toho je míň, dneska ho tam zachraňuje akorát The Rock. Nikdo jiný tam mezi těma mladšíma není, ale svět se mění, no. Jiná doba, co ti na to mám říct? Já jsem staromodní typ, jo, asi bych to moc neměl říkat, promotéři třeba nemají rádi, když to říkám, ale já třeba nikdy jsem nebyl na to ženský zápasení. Já věřím, že některé věci by měly dělat chlapi a některé věci by měly dělat ženský, ať se to někomu líbí nebo ne. Já chápu, že ty ženský kolikrát dělají zajímavější zápasy než chlapi, že jsou agresivní a tohle, ale já mám dvě dcery, já mám, že přítelkyni mámu, nedokážu si představit, že jedna z nich by zápasila v kleci. Prostě není to pro mě a radši se podívám na tenis nebo na kreslovou slední nebo na zlatou Ester Ledeckou nebo na něco takového, ale není to prostě pro mě a že by ženská hrála Terminátora asi taky není pro mě. No. A proč by se to nemělo říkat? Když si to myslíš, tak spousta lidí si to myslí, že ženy do klece nepatří. Spousta lidí si myslí, že ženy nepatří třeba za volant a nemělo by se to říkat. Takhle to myslím, že prostě dneska je moderní, že jo, ty feministi nechtějí, aby se tyhle ty věci říkaly, že by neměli oklet. Ale to je prostě můj názor, je to oni jak říkají staromodní názor, ale konzervativní, tak všichni teď tak. Jsou takový politicky korektní. Přesně tak. Jaký mají Britové názor na imigranty? Jako všichni, si myslím. Jako všichni, myslím, že ne kladnej názor na imigranty, ale zas ne tak skeptický jako Češi třeba.
Myslím si, že ze všech zemí na světě, po Německu, Anglie je nejvíc těm imigrantům otevřená. Oni Angličani hodně jako rádi pomáhají a charitu a tohle je to takový stát, který pomůže. A jsou jako solid, hodně na, tom, na té charitě a na všem je ten stát založený. Ale zase jako na druhou stranu Anglie je založená na koloniích, na všech těchto přivandrovalcích, přistěhovalcích. Angličan jako takovej, co je Angličan. Takže oni ten culture mají takhle nastavený celou tu jejich strukturu od začátku. Takže tam je to trošku jiný, než mají úplně ty kamenný, starý jako zvyky, jak tady u nás v Čechách. Pro ně to není zase tak úplně nový jako tady. On nedávno proběhl Brexit před pár lety. Jaký nedávno? Tu se táhne 4 roky, tam se nemluví o něčem jiným, je strašná. Tyjo. Jaký máš na to názor ty? Já nejsem politik, jsem... Ani já. Nemám politický názory, ale tady ten názor mám velice politický. Ať je to jak chce. Ta vláda udělala referendum, chcete odejít nebo nechcete odejít. Lidi zvolili, chcete odejít. A já Británii chápu, ta to jenom dotuje. Co ta z toho má? Chápu zemi jako Česká republika, nechápu, jak někteří v Čechách říkají, a měli bychom odejít z Evropské unie, my z toho jenom těžíme. Dotace, my z toho těžíme. Tyhle ty velké země dělají na ty menší země. A to jedno, to je problematika Čechů úplně jiná. Ale v té Anglii dali lidem na výběr. Chcete odejít? Nechcete odejít? Ano, chceme odejít. Ne, my jsme tak nemysleli, vy jste vlastně blbci, my to za vás rozhodneme znovu. Tak co tohle to je? Někdo se mě zeptá, jestli chci odejít nebo ne. Já řeknu, že jo. A oni se mě snaží teďka naznačit, jako, že jsem blbec, že jsem to rozhodnul špatně. Já, my jsme vám tohleto rozhodování neměli dávat do rukou. Tam by se, proto já mám rád toho Boris Johnsona a jak jde, a já mu fandím, on je blázen, já jsem jeho velký fanda. Ty lidi zvolili, že chtějí odejít. A teďka, že to bude stát hodně peněz. Ať to stojí, co to stojí. Chtěli jste, aby jsme odešli, máte to mít, doručte to, o toho ty politici jsou, já to vůbec nechápu, mě to jako selský rozum vůbec nedokáže přebrat. Oni zvolí, že chtějí odejít a oni jim to stejně zakazují a nedovolují. To je strašná bouda, strašný podraz a myslím si, že ten národ ještě jako drží spolu, že by se něco stalo takového ve Francii, tak to by bylo strašné, tam se bouřej, tam jsou stávky v té Francii a ty Angličani ještě držej, nevědí, z které do které, neříš tam nic jiného. A to si myslím, že je pravda, to je škoda pro tu Anglii. Ta vláda je tak zaneprázdněná tím Brexitem, jo, Brexit, ne Brexit, že neřeší nic jiného. Tam se 24 hodin denně řeší Brexit a zapomíná se na zdravotnictví, na učitele a takový věci, na který není čas, protože se zabývají tím letím. Před 3 rokama to měli típnout, ať je to horší nebo lepší, prostě lidi chtěli jste to. Já vím, že to asi možná není úplně tak jednoduchý, jak to říkám. Já to jenom říkám tak, jak to cítím, když se mě ptáš na můj názor na Brexit a že fandí Boris Johnson. Třeba tvoji kámoši z Anglie mají podobný názor na to? Moji kámoši určitě, protože moji kámoši jsou takový podobný, brána k bráně se dá, moji kámoši jsou takový radikální a ty by určitě chtěli Brexit. Znám málo lidí, kteří by ho nechtěli. Ještě se zeptám trošku otázka stranou. Ty jsi říkal, ty jsi zmínil, že tě tam berou jako Ukrajince v Londýně nebo brali. Já neříkám, že mě tam brali. Já říkám, že by mě tam mohli brát jako Ukrajince. Ale nedělali to. Ale nedělali to. A my jsme tady měli před lety takovou jako trošku hysterii z těch úprchlíků. Jaký ty na to máš názor? Měli bychom jako Česká republika přijmout nějaký vlastně běžence z těch válečných států? No, já tomu moc nerozumím, asi ani nevím. Samozřejmě já jsem spíš pro tu radikální, že ne. Že já si myslím, že mnohem lepší pomoc je jim tam udělat nějakou charitu a poslat jim tam nějaké prachy, ať oni se starají, ať oni budujou tu svoji zemi a poslat jim tam věci, co potřebujou, než je táhat sem, ale že bychom museli přijímat, to asi ne. Možná nějakou solidaritu, opravdu ty děti, ne puberťáky, frajery, ale... Nevím, já jsem jako proti, já jsem takový český ten, že bychom měli mít ten náš český stát, ale jak ty říkáš, že já jsem byl Ukrajinec vlastně v Anglii a že mě tak nebrali. Na druhou stranu my zase máme Magmura Muradova, který je náš vlastně Uzbek s českým srdcem a taky ho tak nikdo nebere, jo? Takže i my český národ umíme přijímat někoho, kdo si se, tak je to vždycky potom podle toho, jak se chováš, když se umíš přizpůsobit, když se umíš adaptovat, tak yes, ale nedovoloval bych to
to, co dovolují v Anglii, že jim staví různý ty mosky a mešity a přijdeš a ve školách je všechno v arabštině, už tam není pomalu ani angličtina a že můžou v těch burkách a tohle. Já když přijdu do Anglie, tak respektuju to, co tam dělají oni. Jestli chtějí přijít sem do Čech a respektovat to, co děláme tady my, tak OK, ale zapomeňte na to, že budete stavět nějaký mešity a že tady budete chodit v burkách a že nám budete zakazovat zabíjet kuřata normálně, a že se můžeme podřezat. Na to úplně zapomeňte, jestli to chcete dělat, to dělejte doma. My vám pomůžeme, vám pošlem nějakou korunu, dělejte to tam. Ale přivést vaši kulturu k nám sem a vyloženě nás do toho jako nutit, a to v Anglii dělají, že musíte mít jako mešitu ve školách a musíte mít jednoho z učitelů, prostě musí být muslim a musíte, jako takový to musíte, to mě hodně vadí. My nemusíme nic. My se tady máme dobře, my se tady máme skvěle a jestli sem chcete přijít, tak se přizpůsobte. To samé, co jsem udělal já v Anglii. Já jsem neuměl jazyk, já jsem se ho naučil. Nepotřeboval jsem nikdo, aby mě psal česky tady všude na poštách, na krámech, tam oni. Jo, oni prostě ani nedonutějí k tomu, aby se nám přijeli. Takže tvůj názor je, že ano, jako Česká republika přijmout, ale nějak, aby se přizpůsobili. Za našich pravidel. Dělat to, co my vám řekneme, přijmout třeba ty děti, nebo jestli tak ať chodí do... Ale zapomeňte na to, že tady budete nosit vaše směšné hadry, že tady budete stavět nějaký mešity. Tak že stavět... nejdřív musíme dojít k tomu, aby jsme někoho vůbec přijali a pak už uvažujeme. Oni se sem stejně natáhli, oni tady stejně jsou. Oni tady stejně jsou, jako někam vyloženě ty uprchlíci a stačí se podívat po Václaváku, tady je všude kde jaký kebab a tohle a išmel a ašmel a všude tady jsou. Ne, že tady nejsou, ale třeba tenkrát se nadávalo na Vietnamce, ale ty Vietnamci nikomu nevadili. To je komunita, která jsou pracovití, dobře oni kopírují věci, možná ukradnou práci někomu, kdo opravdu tu práci nechce. Já vždycky říkám, když se dokáže přijít Vietnamec, bez toho, aniž by uměli jazyk a dokáže si vydělat nebo získat tvoje pracovní místo, tak jsi asi úplně debil. Když ty máš vzdělání v Čechách a stejně Vietnamec, který je bez jazyku, to dokáže udělat líp než ty, no tak to je potom to nemůže říct, že Vietnamci nám kradou práci. Ty se skvěle adaptovali, dneska už tady jsou celý rodiny, ty mě nikdy nevadili a nevaděj a vadit nebudou. Tak takovejhle příval třeba lidí by mi ani nevadil, jo? Kdyby se... Mě nikdy nevadili a do dneška mě ti Vietnamci nevadí, ale chápu, že je hodně lidí, kterým vadili. No ale takový to, že něco musíme a ta muslimská, a to mě jako hodně vadí. No. Ty jsi odseděl půl roku za pěstování a prodej marihuany. To není pravda. Britští policisté psali o tom, že našli trávu v hodnotě 660 tisíc korun. To taky není pravda, britští policisté to nepsali. Ty v rozhovorech říkáš, že jsi seděl kvůli daním. Mm-hmm. Což trošku vypadá, že daně nejsou tak špatný jako pěstování marihuany. To není pravda. Za neplacení daní je mnohem tvrdší, bohužel, sazba než za pěstování marihuany. A to i v Čechách. Ty trestní rejstříky jsou prostě mnohem vyšší. Co je podle tebe větší zlo? Marihuany nebo daně? Zase, jak se to veme, v dnešní době hodně zemích mluví o legalizaci marihuany jako takové. Zase máte někomu zakazovat, že kouří marihuanu? Je to samé, jako ty se z mě ptala, jestli mám někomu zakazovat, že nosí šaty. To si myslím, že je na legislativě. Myslím si, že je zlo, že ty lidi za neplacení daní dostávají takovýhle rakety. To si myslím, že je asi větší zlo, okrádání stát. A gor v Anglii, tam to berou jako neokrádání státu, tam to berou jako okrádání královny. A za to já jsem tenkrát dostal ten flaster, jo. Protože v úvodovkách to ti hnedka vysvětlím. Za tu marihuanu, za 660 tisíc, nebo co ty tam říkáš, zaprvé to nepsali policisti, to má špatné informace, to psal Bulvár anglický. A za to by mě určitě rok nedali. To by byla sranda, to by bylo plácnutí přes prsty a možná nějaká podmínečka. O marihuaně psali, že mi vlastně, jak jsem dělal v těch klubech, tak jsem se živil tím, že jsem dohazoval vyhazovače, točili se v tom velký peníze, já jsem měl velký peníze. Pro mnou dělal se o 120 kluků, já jsem se staral o 56 klubů a když jsem jezdil s výplatama, měl jsem u sebe hodně peněz. Na bonz, na udání mi zastavili policajti a v kufru u mě našli velký objem peněz. Já jsem tenkrát nebyl schopný prokázat, odkud ty peníze jsou. Samozřejmě jsem nikoho nenatřel z klubu, od koho jsem to dostal, po který vyhazovače tam bylo. To bych zase musel vysvětlit, jak tam funguje ta politika s těma vyhazovačema. Tam se stalo pro mě něco hrozně krásného a pro ty vyhazovače něco hrozně špatného. Tam musíš mít licenci na to, abys mohla lídat na dveřích. Ta licence je strašně přísná, ne každý si ji může udělat.
A potom, když tam trošku byla nezaměstnanost a tyhle ty přistěhovalci a uprchlíci, kteří ani nemluvili anglicky, tak tam ten jako kdyby úřad, jak pracovní úřad vymyslel takovou krásnou věc, že tu licenci bude dávat lidem na podpoře. Že prostě bude rozdělovat licence lidem na podpoře, aby tam nebylo nějaký rasový nedorozumění, že nezaměstnáte černý nebo mladý, tak kdo měl tu licenci, tak jste museli zaměstnat. Tak si představte, že máte klub, kde se vám torve a tam přijde frajer, který neumí anglicky, je mu 17 let, nebo holka a může dělat vyhazovače, protože má licenci na krku. A z toho se ty majitelé klubu mohli zbláznit. No já jsem pod sebou měl plno fighterů, kluků z posiloven, pořádných chlapů, kteří se nemohli dostat k licenci, ale kteří uměli vyhazovat. A ty já jsem právě dosazoval. A to právě asi bylo to nelegální a to, že se z tohohle neodváděli denně, tak za to jsem byl seknutý. No a proč do toho připlatili marihuanu? To ti jenom vysvětluju, proč jsem u sebe měl ty peníze, proč jsem tohle to dělal, dohazoval kluky. Když mě chytli s těma penězma, tak já jsem samozřejmě nevypovídal. Oni nemohli prokázat, kde ty peníze jsou. Tak soud nařídil domovní prohlídku. Domovní prohlídku mě, mojí přítelkyni, která bydlela tenkrát u jejich rodičů. U mě nic nenašli, u přítelkyni nic nenašli. U jejich rodičů našli pěstírnu pro jejího otce, který trpěl rakovinou, kde bylo asi 20 kytek, který on tenkrát vlastně umíral, který si pěstoval sám pro sebe. A těch kytek tam bylo opravdu málo. A jedno z těch obvinění bylo za pěstování marihuany. Bylo to v baráku, kde jsem žil, kde jsem byl s dětma. A když máte peníze, jak to máte z té marihuany. Soudce to samozřejmě mi za to neodsoudil. Dostal jsem za to neplacení daní. Ale protože v tom bulváru líp znělo, protože jedno z obvinění opravdu bylo za to pěstování marihuany, který se mnou neměl nic společného, a že to znělo líp, tak BMW byl zavřený za prodej marihuany. Z tohohle to vzniklo a byl to vyloženě bulvár a nemáš pravdu, že to psala policie. Co bylo ve vězení úplně ta nejhorší věc? To nebyl trest pro mě, to byl trest pro rodinu. To byl trest pro ty děti, ty byli malí, ty to nechápali. To byla ta nejhorší věc. Já věřím, že jak jsi to uděláš, takový to máš. Já jsem to v tom vězení jako v vozovkách měl super, že jsem tam byl v gymu, stál jsem se o gym, měl jsem tam respekt jak od bachařů, tak od muků. Ty bachaři mě respektovali za to, že jsem problémy mohl dělat, ale nedělal jsem je. Tam to nemohlo být líp v tom vězení, ale prostě byl strašný trest pro tu rodinu, tenkrát vlastně z Čech za mnou museli lítat a pro ty děti jim vysvětlit. Já jsem klukovi říkal, že jsem v kempu, že trénuju na zápas, oni nechápali to, že mě nemůžou vidět. Když za mnou chodili, já jsem návštěv měl hodně, ale bylo takový, že nemůžu najednou zjít do gameplays a že mu nemůžu koupit ten telefon a takovýhle věci. To byl největší trest, ne pro mě, ale pro ně a já jsem tím vlastně trpěl. No. A pro tebe osobně tam bylo něco, jako co se ti nelíbilo v tom vězení? Všechno se ti nelíbí ve vězení. Jseš ve vězení, tam se ti nelíbí. No co je to úplně nelíbí, nejhorší věc? Nevím, špatné jídlo. No, já jsem si zase všechno koupil, jo. Tam přes kantínu to špatné jídlo, jak se lidi stěžují, to asi jak jde. Nejhorší věc, která na celém tom bylo, je to, že mě soudce do toho vězení poslal. Bylo to za opravdu maličkost, malichernost, daňový nedoplatek, tyho sranda, byla to daň asi ze 3 milionů, takže já nevím, co jestli z toho bylo, nevím, 600 tisíc zaplatit. V finále za to jsem dostal rok. No a proč bys měl platit daně v Anglii, když nemáš ani britský občanství? Já platím dodnes. To je na tom to absolutně. Já pracuji pro českou firmu, jsem český občanství a dodnes je platím v Anglii, protože tam se sleduje, kde trávíš víc času. A když trénu, tak trávím víc času tam. A pokud tam strávím víc než 180 dní, tak platím daně v Anglii. A tenkrát jsem byl vůbec jako tam, non-stop. Teď jsem tady častěji. A já dodnes jsem daňový plátce v Anglii. Jo, takže já platím v Anglii, ale vlastně ten soudce ze mě tak trošku udělal příklad, protože tam do 2 let všechno může být podmínkou. Když mi řekl, že mám rok, tak říkám OK, podmínka, a on mě poslal jako natvrdo. Tak už to bylo, že ze mě udělal příklad, zápasník, tohle, tak to už mě jako srazilo nejvíc, že jsem dostal trest, který byl v polovině toho, co se mohlo podmínit, a stejně mi ho nepodmínil. To byl takový, jako kdyby od něj naschvál. A to jsem nejvíc pochopil tím, že když jsem vylezl z toho vězení, tak máte ten soud o ty peníze, které jste nedoplatil. A když jsem přišel k tomu soudu, že jsem měl doplácet těch 600 tisíc, protože se ještě řeší peníze, tak jsem se takhle otevřel můj případ a říká, proč jsem jdete až teď? Jo, proč se to řeší až teď? Říkám, já jsem byl ve vězení. On říká, cože, byste za tohle byl ve vězení?
A já říkám, no, a on, tak si myslím, že už vás potrestali dost, tak to nemusíte ani doplácet, nashledanou. Takže ten doplatek tam ani nebyl, jo, tak tam už jsem úplně viděl, že i ten soudce, který se na to díval, tak si říkal, jako, že jsem byl, ale to se stává, jako chyba v systému, že já jsem mohl být po 3 měsících venku. A zařadili mě do špatné kategorie, i když jsem tam byl přes 10 let, byl jsem, mám tam děti v Anglii, neměli papíry od právníků, mě poslali do deportačního centra. To bylo to nejhorší, co se mě stalo v tom, a to jsem věděl, že je chyba. Co znamená deportační centra? To je pro fráry, kteří jsou, když uděláte trestní přestupek v Londýně nebo v Anglii, tak vás chtějí deportovat. Pokud tam nemáte rodinu, pokud tam nemáte co dělat, tak vás deportují. Já jsem tam rodinu měl, jsem tam 15 let žil. A my tady nemáme papíry, tak my vás berem. A já jsem se v tu chvíli jako zbouřil. Já jsem řekl, že nejdu. To, že vy nemáte papíry, já nejdu. A to tenkrát zavřeli celý vězení, protože když věděli, že jsem se kousnul, celá vlastně četa obrněnců napřed to zkoušeli s holkama, oni vlastně napřed pošlou ženský za váma do cely. Protože když ublížíte třeba ženské, tak to je největší průsek, co můžete udělat. Jak jsem se samozřejmě celý slíknul, protože když jsi nahatý, tak s tebou zase nesmí ženský, jsem věděl, že vypadnou, s tebou ženská, tak tam na mě potom naběhlo 20 frajerů, zavřeli celý ten nouzový stav. Počkej, proč jsi se slíkal, to jsem nepochopil. Protože ta ženská mě furt bude přemlouvat a bude se mě snažit vytáhnout z té cely. A já když ji odstrčím, tak udělám strašný průser. Ona mě bude táhat, ona mě bude táhat ven. Ale já v momentě, kdy se slíknu, tak ona by mě sexuálně obtěžovala, takže nemůže. Takže... To jsou finty. No, co jsem se tam všechno naučil. Takže ona když přišla a začala mě táhat, tak já jsem si sundal trenýrky, celý jsem se slíknul a říkám, slečno, vy mě tady sexuálně obtěžujete. Že jo? A takže oni se zbakovali a všechny vypadli. No, ale potom to vězení zavřeli a přiběhlo 20 těžkotonářníků a říkám, tak já teda jdu. A tam se o tom jako mluvilo, že půjdu. Tam celá basa klepala na dveře. Prostě já jsem věděl, že tam udělali papírovou chybu. Ty bachaři to věděli a prej, my tě musíme odvíct. Tak mě odvezli do toho deportačního centra. To byl konec. To bylo za trest. Tam opravdu byli všichni tyhle ty teroristi, ty, co se snaží deportovat. A to byla jako fakt díra. To byla žumpa. Tam jsem přijel a co tady děláte? Tady vůbec nemáte bejt? Říkám, já to vím. Já to vím, že tady nemám bejt. Oni no, musíme vyřídit papíry. A jak se to vyřešilo? Tady? Vyřizovali papíry. Trvalo jenom 14 dní jsem v té díře byl, než vyřizovali papíry. Potom, když jsem se vrátil, tak tam všechno, vlastně všechno začínalo znovu. Tady jsem se vrátil, tak mě zase začali vyřizovat propouštěcí papíry. Takže touhletou jejich chybou, já jsem tam strávil 2 měsíce navíc, než se vyřídili papíry a potom až mě pustili vlastně pustili na měsíc, že jsem mohl dělat 3 měsíce doma s domácím vězením. No. Takže tyhle ty justiční chyby mě dělaly tu největší největší frustraci, kdy víte, že máte jít ven, oni vás tam ještě drží navíc a nic s tím nenaděláte a úplně chápu, tam jsou lidi, kteří tam držejí třeba nevím, rok, 2 roky omylem. No a to, co vidíme ve filmech, že v tom vězení fungují klany, že musíš mít jakousi ochranu nad sebou, aby se ti nic nestalo. To si myslím, že je trošku přežitek, ale oni to ty vězňové tak trošku chápou, takže mě se mnou se každý snažil kamarádi, protože chápali tu moji sílu. Chápali to, že se se mnou vlastně bachaři i kamarádi, protože vědí, že já jsem mi chodil za ně řešit hodně problémů jako za vězněma, aby nedělali bordel a uklidňoval jsem to. Oni věděli, že když mě nechají v celé. A v čem byla ta tvoje síla v tom vězení? V tom, že jsem uměl komunikovat s lidma, v tom, že jsem uměl komunikovat s bachařema, že bachaři mě nechali, když měli nějaký problém. Takže ty jsi byl takový diplomat. Tak mě poslali za tím vězněm a ten vězeň měl třeba strach, že ho zmlátím. Když jsem tam nikdy nikoho nezmlátil, tak mě respektovali. Měli vůči mě respekt, protože jsem dělal toho vedoucího v posilovně, že jsem přiřazoval posilovnu a tak dále. Takovou nějakou přirozenou autoritu jsem měl. Ne, hodně fighterů je zavřený v tom. Já jsem dával respekt bachařům, oni dávali respekt mě zpátky a od vězňů jsem měl taky jako hodně respektu. No. Změnilo se nějak tvoje uvažování po téhle zkušenosti? Na všechno si dávám mnohem větší pozor. Už mě přešel ani na červenou. Je to něco, co... Za opravdu za maličkost můžete být zavřený. Já říkám, není to ani jako trest pro vás, byl to trest pro tu moji rodinu. Mrzí mě to i taky vůči mé kariéře, protože bojuju za to MMA. My jsme tenkrát byli zaškatulkovaný, že jsme všichni vymlácený hlavy ze dveří a noviny o nás nechtěli psát, potom, protože všichni vlastně MMA fighteri jsou kriminálníci a vlastně všichni z těch předních českých byli zavřený, ať už je to Kinsel, ať už je to Pino Ondruš. Já jsem u nich nechtěl zapadnout, já jsem nechtěl být jeden z těch takových těch klasických. Prostě bohužel se mě to stalo, ale asi tak, no.
Ty jsi zmínil ty rváčky a nelegální zápasy. Co to znamená nelegální zápas v Anglii? Ale to jsou zápasy o peníze, kdy vlastně tam tenkrát jsem si udělal hodně dobrý jméno na těch dveřích, protože já jsem nezažil takový ty cikánský, ty pajky zápasy, já jsem zažil hodně mezi vyhazovačima. Tam se hodně si honěj trikolí, kdo má lepší door tým, kdo má lepší vyhazovače, speciálně když přišlo s těma licencema, jak jsem říkal, tam každá holka začala chodit. Já jsem vyhazovač, ona si udělá certifikát na to, že je vyhazovač, a teďka tam 4 holky na to, že jsem měl pere 30 frajerů, co s tím nadělají, nedělají s tím vůbec nic. Tak jsme různě, většinou, já jsem se zápasil v klubech, bylo to o peníze, byl jsem malý kluk, neměl jsem peníze, bylo to o 500 liber, peníze bere jenom vítěz a potom si tím člověk dělá jméno, že jo, vlastně ze severního Londýna jsem zmátil někoho z jihu nebo z východu a potom to jméno už jsem si dělal jako tak dobrý, že se mnou už potom ani nikdo nechtěl zápasy, takže ty peníze nebyly takový, ale to většinou nebyly profesionální zápasníci, to byly prostě vyhazovači, pivní břicha a ty zápasy byly celkem jednoduchý. A pak, když jsem začal profesionálně zápasy, tak jsem toho úplně nechal. A do dneška se občas zajdu podívat, dneska už to je spíš trošku, mají to takový, jako kdyby unlicensed since boxing, kluci už chodí do gymu, už to dělají v ringu, tak je to o peníze. A je to takový, ty Angličany to do dneška baví, no. Ty jsi zmínil Borároše. Já mám totiž pocit, že pokud se dá říct, že někdo má vyloženě neštěstí v té kleci, tak to je on. Funguje něco jako takový, jako že lucky boy, že někdo má štěstí a někdo vyloženě někomu se nedaří? Já si myslím, že v MMA, ne. Myslím. A pro mě je taky jeden obrovský příklad, jako já ho mám rád, jak on to vede, jak ty lidi táhne a na Slovensku, ale pro mě to je příklad, že vlastně, když děláte PR dobře, tak z ničeho dokážete udělat hodně. On jako není kvalitní zápasník a možná je to tím přístupem, když se bavím o tom jako top levelu, ale stejně dokáže s těma fanouškama pracovat, dokáže ten sport táhnout dopředu a já mu hrozně fandím. Na to vlastně oproti té kvalitě, jaké je, máme plno kvalitnějších zápasníků, o kterých nikdo neví, nikdo je nezná. A on dokázal i s tím vlastně málem, co v tom MMA umí, on se teda neustále zlepšuje, já bych si přál, aby makal trošku víc, protože teď je to, kdy ho lidi sledujou, hodně sledujou. A on pokud nešlápne a nezačne makat a nezačne vyhrávat, no tak to bude právě akorát ten target pro ty hejtery. Ale on opravdu po té výhře vyletěl strašně, strašně vysoko. A mediálně to zvládnul vlastně s tím týmem Oktagonu a udělal hrozný PR a teď to potřebuje trošku dohnat. Takže to není neštěstí, ale je to slabší výkon. U něj to je slabší výkon, protože ten jeho hype vyletěl moc rychle, jo, moc rychle, prostě nestihnul to dohnat. Kde ten McGregor, třeba ten jeho hype vyletěl strašně rychle. A ze začátku ještě ten wrestling měl mnohem horší než ten jeho stand-up, ale hrozně rychle to dohnal. Jo? Takže i teďka, když vidíte jeho zápasy, tak ty takedowny kontroluje a všechno. Takže Borároš si myslím, že má co dohánět a já mu fandím, aby to dohnal, protože to je obrovská ikona slovenského MMA. A kdyby si řekl nějaký jako mladý talenty, který jsou jako dobrý? Obrovský talent na české scéně je Dvořák. Jo, že je Dvořák a ještě taky není tak úplně mediálně sledovaný a na to, že ten frajer už neprohrál, ani nepamatuju a má opravdu, já nevím přesně, jaký má rekord, ale má strašně moc vítězství za sebou a myslím si, že to je jeden z nejžhavějších adeptů podepsat UFC. Jo, teďka momentálně. Nenapadá mě nikdo, kdo by tomu mohl být takhle blízko, jako je on, taky se o něm nemluví v každých novinách. Třeba o Barárašovi se takhle jsem to myslel. O Borárošovi se mluví mnohem víc, sledovanost má mnohem větší, ale výkonnost Borároše a Dvořáka nemůžeme vůbec porovnat, jo? To je úplně někde jinde. A co světový? Tvůj nějaký jako top trojka světová? Tak to je zase buď, jestli to vidíme hlavou nebo srdcem, jo? Protože srdcem, srdcem pro mě... Pro mě určitě Fedor Emelianenko, to je Last Emperor, to byl takový můj životní příklad a taky to táhne, teďka naposled zase vyhrál, tak to je strašný frajer. McGregor musí být number one, ten díky němu tady všichni děláme to, co děláme. John Jones, strašný talent, myslím si, že bezprostředně nejlepší fighter na světě, ve všech váhách, prostě těžká, polotěžká, ale těch men tam je zase strašně, strašně, strašně hodně. Je nějaký zápas, na který se těšíš? Já se těším na McGregorův zápas, já se těším na celý rok 2020.
jak dostojí tomu všemu, co řek, jak pozbírá ty tituly, jak bude ten rýma s tím Khabibem Magomedovem a když v Rusku, to si myslím. Ale je hodně zápasů, na který se těším. Jo, já se a těším, bude já s tím Khabibem zápas? No to, kdo ví? Bude zápas ve Mlazatilou odveta? Kdo ví? Je to jenom o tom, jestli McGregor dostane Khabiba do klece, jestli se mu to povede, a je to jenom o tom, jestli mě se povede nahnat Attilu znovu do klece. O tom je tenhle ten sport krásný. Ale těch zápasů, na který se těším, je hodně. Včera jsem se těšil na zápas Lucky Pudilové, bohužel nedopad. Těším se na první UFC fight Denisy Procházky. Těším se na fight Muradova, koho mu teďka dají, protože věřím tomu, že mu dají někoho z první desítky a že se tam vystřelí. Těch zápasů, na který se těším, je furt jako hodně. Já miluji ty těžký váhy. Včera do Santos byl nádherný zápas v UFC. My jsme natáčeli s Procházkou rozhovor. A jak ty vidíš jeho kariéru v UFC? Teď se teprve ukáže. Teďka je test. Tady si myslím, že se ukáže, že prostě Rizin je jedna věc, ale UFC je úplně kde jinde. Do toho Rizinu mu většinou spadávali soupeři, neříkám jako nekvalitní, ale buď to byli dopingoví hříšníci, nebo kteří už nejsou v UFC, nebo kteří už mají trošku po kariéře takový trošku B-čkovej level. A tam to vysekal ve velkým stylu a teďka se uvidí, jak se jako popere opravdu s tím áčkovým levelem, jo, takže tady tam se hodně teďka, samozřejmě, co píšou média, jedna věc, já jsem si teďka nemluvil, ale tam se psala o tom, že dostane někoho z první top pětky, že se chystá na titul a tak dále, já si myslím, že by pro něj bylo mnohem rozumnější ta cesta, co udělal teďka Mach. Je to úplně jiný prostředí, tak jako v Rizinu, napřed si udělat jeden, dva zápasy, aby se zabydlel, aby se rozkoukal a potom dělat ty velký. A přesně tak to udělal Mach a udělal to skvěle. Měl dva trošku v uvozovkách jednodušší zápasy, frajery někde z první třicítky, tedy si to oťukal, vidí, že na ně skvěle má, tak jít do té první desítky. Ale to ale asi to nerozhoduje ten bojovník, ale asi určitě jeho management, bojovník do toho má taky hodně co řešit, ale myslím si, že Jirka Procházka má kolem sebe dobrý tým, skvělý trenéry. Stejně jako já nerozhoduju, s kým budu zápasit. Rozhodují to moji trenéři po dohodě s OKTAGONem. A já vždycky akorát Ondrovi říkám, že mě to jedno. Napiš to trenérům. Já ti můžu říct, co chci, pokud to neschválí moji trenéři, já to mám zavedený, tak ten zápas nebude. Ondra ví, že já jsem jeden z zápasníků, který mu žádný zápas si neodmítá, že si nevybírá a tak tam je to potom trošku jednodušší, ale protože pokud chcete být v topu, tak musíte zápasit s nima top zápasníkama. A to si myslím, že chce dělat i ten Jirka Procházka, že chce jít okamžitě do topu, a chce ty top zápasníky, ale k tomu je to chyba. Chyba to asi není, ale já bych to udělal tak, jak to udělal Mach, a myslím si, že všichni vidí, že mu to maximálně vychází. Vzpomeneš si na svoje první dobrý peníze, který jsi viděl v Anglii? Jakože jsi říkal, jako pro mě byly dobrý peníze. Fakt balík. Pro mě byly dobrý peníze od začátku. Já jsem vlastně přišel na to, že tam ty kluby jedou 7 nocí v týdnu. Já jsem trošku velkolik, že já jsem přes den dělal v gymu, tam jsem si něco vydělal. Přes noc jsem dělal v klubu, tam jsem si vydělal dvakrát tolik. Pak jsem přišel na to, že tam furt prší, že máme obrovský fronty a že každý mě dá bokem něco do kapsy, když ho vemu dopředu. Jo, a to je po tisícovce. Jo, já beru třeba 30 liber za to, že přeskočíš frontu. A jsem schopný jich udělat 50 za večer. Jsem schopný udělat 50 tisíc za večer jenom tím, že jsem přeskakoval fronty. To jsem bavím o tom, že jsem někoho vyhodil, už jsem ho nechtěl pustit, a mě musel podplatit, abych ho pustil do klubu. Já jsem tam vydělával jako hrozný peníze. Když jste schopný vydělat 50 tisíc za večer a děláte 7 nocí v týdnu, tak já si myslím, že tenkrát jsem vydělával jako úplně nejvíc. Že bych se, Že balík, že si dostal třeba, nevím, 500 000 za večer, nebo to je jenom z těch jakoby větších fightů? Já jsem měl taky 120 kluků, pro mě dělalo každý večer, takže z každého jsem měl nějakou marži, to byly taky dobré finance, no a potom největší balík, který jsem vlastně měl, když jsem dělal první balík v UFC, tak jsem dostal bonus k vejplatě. Vlastně, když vyhráte, máte dvakrát tolik, takže já jsem nastoupil za prachy, za to, že jsem vyhrál, jsem dostal dvakrát tolik a ještě jsem dostal bonus 50 tisíc dolarů za KO večera. No a v ten den jsem si vlastně koupil tu svoji vysněnou X6, tenkrát vyšly X6-ky a já jsem na ní neměl peníze a v Anglii jede hrozně biznis, který mě strašně zabil, že ho nedělejte v Čechách. Já jsem se na to těšil, že si nakoupím značky, oni to hrozně tady sekli a nechápu proč, mohli z toho nechat udělat krásný příjem pro lidi. V Anglii jede biznis ne značkama, můžeš mít značku, jakou chceš, tam můžeš mít X, tam můžeš mít Sparta, tam můžeš mít Ostrava, Baník, pičo, co chceš, ale potom, když to koupíš, tak ty to prodáváš za cenu a
já jsem třeba chtěl Carlos a to stojí, já nevím, třeba přes 1 000 000 korun za značku. Prostě protože tam jsou ty španělský mafiáni a tohle, každý chce mít Carlos. Ty značky jsou hrozně drahý v Londýně. No já jsem chtěl auto, jsem chtěl X6, mě se tenkrát hrozně líbila, nevím proč, ale hrozně se mi líbila, dodneška ji mám, protože to bylo moje vysněné auto, tak dodneška ji mám, i když ji mám 10 let, ale neměl jsem na to auto peníze a když jsem surfoval v těch značkách a chtěl jsem, když byly drahý, tak jsem viděl X6 UFC za pár korun, asi za 5 000. Říkám, to si koupím a jednou si to auto koupím. A měl jsem tu značku doma na zdi a pak jsem měl staré Audině a všichni říkají, proč tam máš X6 UFC? Říkám, proč jednou si koupím X6? A pak, když jsem trefil ten bonus v UFC, tak první, co jsem, tak jsem si sundal tu značku takhle vlastně z toho a říkám, a teď půjdeš, teď tě opráším a teď konečně po těch letech dřiny půjdeš na tu moji X6 a do dneska jí mám na X6. UFC. A kolik jsi teda vydělal celkově za ten zápas, když 50 000 liber byl jenom bonus? Kolem 95 000 dolarů se sponzoringem, asi 95 000 dolarů. No. Což znělo krásně, když jsem v ruce měl ten šek, ale v Anglii se platí foreign tax, a to znamená 40%, takže přímo, teda v Anglii, v Americe, takže přímo z toho mě strli, boom, 40%, 15% manažerů, 10% gymu a málem jsem se rozbrečel, co mě zbylo. Ale zbylo mě přesně na tu X6, takže jsem za ten zápas neměl vůbec nic, ale měl jsem X6, říkám, tak aspoň na to mě zbylo. Já jsem koukala na rozhovor s Marpem a on řekl, Carlos jde hlavně po penězích. Jakou roli pro tebe v životě hrají peníze? Blbost jak svině. Carlos jde hlavně po penězích. Kdo v životě nejde po penězích? Všichni, co budujeme, všichni chceme rodinu, chceme ji zabezpečit. Já nechci, aby moje děti museli dělat to, co chci. A zrovna od takovýchhle lidí mě to s prominutím se nejvíc, že já jdu hlavně po penězích. Marpo, nechce teď nic jiného než zápas se mnou. Když jsem to tenkrát řekl v O2 Areně, tak se toho málem leknul, tyjo, že ne, že tohle to neexistuje. Teďka za to vlastně ta federace, pro kterou měl zápasy, nabízejí hrozný peníze. I mě volají, že nabízejí hrozný peníze. A Marpo ten zápas hrozně chce. Chce ho víc než kdykoliv předtím, protože ví, že za mě může dostat obrovský prachy. Je mu jedno, jestli vyhraje nebo prohraje, on ví, že prohraje. A teď za to nabízejí takový prachy. Opravdu třeba, já nevím, 5x tolik za to, co jsem dostal za Tylou. Nabízejí za to fakt velký prachy, aby šel s Marpem. A on ten zápas hrozně chce. A já jsem ho nabízel. Já mu říkám, OK. Pojďme do toho zápasu, když si na mě opravdu tak věříš, že já to vítěz bere všechno. Vítěz bere všechno a prachy půjdou na charitu. A najednou ho nechce. Já jsem mu řekl, že vítěz bere všechno a prachy půjdou na charitu. Když ty tvrdíš o mě, že mě tak jde o peníze, tak se mnou pojď do toho zápasu. Můžu ti odmluvit s Oktagonem. Dostaneme oba dva výplatu. Já tě nebudu házet na zem. Jako chlap všem slíbím před celou republikou, že s tou budu jenom stát, postavit zápas, který chceš. A jestli vyhraješ, tak si s těma penězma dělej, co chceš, užij si je. Ale jestli vyhraju já, tak ty peníze vemu a za to, že zmlátím nějakého zpěváka, si ani nezasloužím a ty peníze dám na charitu. A to už nechce slyšet. On chce zápas se mnou, ale každý, že si vemem ty svoje prachy, aby si je mohl utratit. Ale to, že už vítěz bere všechno, že tam je ta šance, že si je nebude moc utratit, to už nechce. A to, že říkám, že to půjde na charitu, to už vůbec nechce. Takže tady se asi projevuje to, komu jde o ty prachy. Zápas se mnou ano, ale peníze pro charitu ne. Tak ať si vybere. Jo, já jsem ochotný do zápasu jít s ním kdykoliv, kdekoliv. Ne, kdekoliv ne, protože zápasím po rok. Tak když jsme oba byli polik se Fenkem, tak měl šanci, to nechtěl, protože věděl, co by se mohlo stát. Teďka, když nahání peníze a někdo mu nabídnu velký prachy, tak by ho chtěl. Ale s tím, že peníze půjdou na charitu, to asi nechce. A ví to... O jakou částku by se jednalo? CCA? Sky is the limit, co to už je potom na domluvě, určitě se bavíme v milionech, pokud se bavíme o té celkové sumě. A mohla by to být rekordní částka. A myslím si, že by bylo dobrý a klidně ten zápas pojďme udělat. Oktagon je tomu otevřený, pojďme to udělat, já ho nebudu házet na zem, pěkně postoj, ale jak říkám, já když ty prachy vyhraju, tak ovej plata jde na charitu. A normálně to funguje jak, že třeba když jste měli zápas s Attilou, tak ty částky jsou určený předem, že on dostane 2 000 000, ty dostaneš 2 000 000, anebo... Cashby. nebo když ty prohraješ, tak dostaneš jenom 1 000 000, nebo jak to je? Je to všechno o smlouvách, každý fighter to má jinak, nevím, jak to má Attila Vek, je to o tom, jak si nastavíte ten kontrakt předtím. UFC to třeba dělá tak, že vám dává půlku za zápas, další půlku za výhru, abyste měli motivaci. Je to všechno daný předem. No a ty si řekl, že jsi dostal půlku. To znamená, že kdyby jsi vyhrál ten zápas a tyho... Já jsem nikdy neřekl, že jsem dostal půlku. Ne? Aha, tak to jsem špatně pochopil. Ne, já jsem jenom řekl, že
že vlastně lidi říkají, jak jsme si vydělali miliony za tylo a tohle, co jsem řekl, co jsi řekl s tou půlkou, že možná lidi by se divili, já jsem dostal půlku z toho, co jsem měl za Kincla. Že v úvozovkách s Kinclem nebyl takovejhle zápas a já jsem za Kincla měl dvakrát tolik. To je částka v řádech milionů nebo do milionu? Jenom abych měla představu. Sky is the limit. Je to tak, že když jsem začínal tady na české scéně, to byly 10 000 pro ty nejlepší fightery, já jsem to přesunul do 100 000. A teďka už jsem si myslím, že jsem ty výplaty přesunul do milionu. Jo, takže už se bavíme o nějakým tom milionu, ale za Attilu to nebylo, to určitě nebylo a to bylo předem domluvený a zase to bylo proto, že v tomhle zápase jsem jednou slyšel od nějakých reprezentantů hokejových, nejtěžší zápasy dělají zadarmo. Mně tady vůbec nešlo o to. Já když jsem se bavil s manažerem, tak jsme i došli k tomu, to nikdo jako moc neví, to jsem nikdo neřešil. Já jsem za ten zápas v podstatě nedostal skoro nic, já jsem byl tak těžce zraněný s tím ramenem, že ta rehabilitace, co jsem si platil vůbec to, abych se do toho zápasu dostal, ta příprava, to mě stálo celý, já jsem ten zápas dělal za nula, tam nešlo o ty prachy, tam šlo o to, co legacy, o ten odkaz, co jsme udělali, zápas století, mě tam nešlo o nic jiného, money fighty se budou dělat jinde, s takovýma bláznama, jako je Marpo třeba, ale tam opravdu šlo o to, co jsme udělali, jak jsme změnili historii, že jsme tomu sportu dali něco, co tady nikdy v životě nebylo. A to si myslím, že je špatně, že vlastně, co Attila, já budu muset teďka zapracovat na tom, abych ho dostal zpátky do klece, protože já to beru, že je v pozici šampiona a že on si teďka může vybírat, ale já Oktagonu Attilovi říkám, řekněte, koho mám porazit, já neříkám, že to musím vybrečet, že to klidně zasloužím, porazím kohokoliv, abych jsem dostal zpátky, jestli to nedluží mě, tak to dluží těm divákům, protože před zápasem, když jsme se o tom bavili, tak nikdo nevěřil tomu, že vyhraje, ani sám on to nevěřil tomu, že to vyhraje. A automaticky jsme se bavili o odvětě na Slovensku. A teď, když vyhrál, tak jeho rádoby manažer, pan Větrovský, mi říká, ale tak jsi to měl dát do smlouvy, ty jsi to nedal do smlouvy, teďka budeme vyjednávat. Říkám, jak jsi to nedal do smlouvy? Tohle to nebylo o smlouvě, tohle ten zápas jsem od začátku chtěl, že ho fanouškům dlužíme. A teďka největší fight století se stal v Čechách. Slovenský fighter vyhraje. Myslím si, že minimálně těm slovenským fanouškům dluží, aby to samý se stalo na Slovensku, aby se to stalo na jeho půdě, v nějaké obrovské hale nebo na fotbalovém stadioně, cokoliv. Protože těch Slováků sem přijelo tisíce, 10 000 to sledovalo v televizi, nastoupili do vlaku a jeli sem, jeli ho podpořit. A on jim za to ani nedá to, že jim dá odvetu tohodle toho samé atmosféry na Slovensku. To si myslím, že je špatně a já jsem žádnou odvetu do smlouvy si nedával, protože jsem ji bral automaticky a myslím si, že by se nad tím Attila a jeho tým měl zamyslet, že jestli ji nechtějí dělat pro mě, tak si myslím, že by to měl dělat pro ty fanoušky, kteří byli úžasní, kteří ho sem přijeli podpořit a ty fanoušci změnili vůbec historii toho sportu a toho, co se v O2 Areně stalo. Tohle v O2 Areně ještě nikdy nebylo. Ani na Karlu Gottovi, na Lucii Bílý, nikdy to tam nebylo a to si myslím, že těm fanouškům za to dlužíme tolik, že by se vůbec nemělo o tom bavit, jestli odvěta ano nebo ne, spíš by se měl bavit o tom, kdy a jak a kde. Myslíš si, že honoráře, které jsou pro zápasníky, jsou v pohodě? Nebo bys to jsou hodně malý. Zvýšil? To je jedno, v čem se s Ondrou Novotným neschodnem. Ondra Novotný si myslí, že v Čechách jsou přepálený. Já věřím tomu, že vydělává promotér, od začátku říkám, musí vydělávat i fighter. Já nikomu peníze nezávidím, a vydělává promotér, musí vydělávat fighter. Jestli tvrdí, že fighteři dostává malý, ať se podívá na výplaty hokejistů, předních hokejistů. Kolik bys chtěl dostávat za zápas? Sky's the limit. Kdyby to bylo na tobě? Sky's the limit. Ale kdyby to bylo na tobě, tak víš, kolik do toho dáš úsilí, víš, kolik měsíců trénuješ. To nejde takhle ohodnotit. Já bych mohl dát příklad, jo? Já bych mohl říct, že chci 5 milionů za zápas, jo? Ale když vím, že to pro mi stačí. Ne, to neříkám, to není pravda, že to chci. Já chci víc, ale sky's the limit. Ale když já budu chtít 5 milionů a promotor to nebude vydělávat, tak já chápu, že mu to nemůže dát. Já mu to musím pomoct vydělávat. Stejně jako pomáháme Gregor UFC, tak si mu můžou dovolit zaplatit. Ale všichni fighteri se musíme snažit. Všichni trenéři, všichni promotéři, všichni novináři, kteří nám pomáhají. Všichni musíme makat, aby jsme dostali víc zaplaceno. A potom to nefunguje tak, jenom že někdo bude sbírat a fighteri nebudou dostávat. A lidi, kteří říkají, že fighteri dostávají hodně, to není pravda, jsou blázni. Za prvé, fighterů, kteří se tím sportem v Čechách uživí, by se dalo spočítat na jedné ruce.
Na jedné ruce, není jich hodně. Podívej se, kolik hokejistů se uživí, kolik fotbalistů se uživí a podívej se na jejich částky, které týdně nebo měsíčně berou. To jsou 100 tisíce měsíčně. Ten fighter tomu se o tom ani nezdá. Pokud se dostane na 100 tisíce za zápas, tak je happy. Ty fightery tady jsou možná 3 v České republice, kteří se dostanou na 100 tisíce za zápas. A ty fighty mají do roka 2, možná 3, když jsou zraněný, tak jeden. Ten fotbalista nebo hokejista to má každý týden, každý měsíc. Ať je zraněný, není zraněný, mu to chodí na účet. Takže si myslím, že jsme na to, co pro ten sport děláme, že jsme hodně pozadu. Kde jaký hokejista ve Slavii, který hrajou druhou ligu, má mnohem víc než většina nadprůměrných zápasníků v Čechách. Carlos, odmítl si někdy nějaký dobrý kšeft? Tak já jsem předem striktně a razantně Ondru Novotnýmu odmít, kdyby se mě někdy snažil dostat do pořadu typu Stardance, tancování, nebo do Real Talku možná, ale do Stardance nebo něčeho takového, to se mu jako striktně odmít. Ty jsi říkal v jednom rozhovoru, že jsi začal dělat kulturistiku kvůli syndromu malého kluka. V čem se projevuje tento tvůj syndrom ještě jinak, mimo kulturistiku? Mimo kulturistiku se u mě projevuje v tom, jak jsem říkal, jsem každý den nespokojený s tím, že když se na sebe podívám do zrcadla, říkám si, to prostě k tomu mému vlastně povolání patří, s tím se musím smířit, ale furt jako doufám, že to jednou přijde, že to jednou doženu. A tenkrát to bylo v tom, že samozřejmě se mě líbil Arnold Schwarzenegger a tyhle ty kluci, ale já jsem byl fakt dobrý v zápase a rád jsem se chlubil, že jsem šestinásobný mistr republiky, ale moje poslední vyhrání bylo 36 nebo 42 kilo a větší kluci z 8. z 9. třídy tomu říkali, ty nejsi žádný mistr republiky a házeli se mnou, protože byli větší a mě to vadilo, že prostě fyzicky na ty větší kluky nemám. Tak jsem na ně chtěl mít fyzicky a jsem dělal kulturistiku, jak jsem byl velký. Z toho zápasu jsem všechno uměl a přišel jsem na to, že ty lidi z toho klubu strašně jednoduše vyhodím. Prostě mě inspirovalo to jenom, ne že jsem uměl tu techniku, ale měl ještě jako tu sílu, že jsem měl najednou ten syndrom velkýho kluka, když jsem v úzovkách někdy jako extra velký nebyl. No. Protože když vidím ty bodyguardy americký typu 2 m 10 a 180 kg, tak do toho jsem měl jako hodně daleko. No. Co v nějaký jako chování? Projevuje se to na tom chování? Protože syndromu malého kluka se říká ještě Napoleonův syndrom, jestli se slyšel yes, ten výraz. A ten jsem měl a to byl ten můj drive dopředu, že jsem prostě nechtěl se to nechat líbit a makal jsem a dřel jsem a furt jsem na sobě pracoval, než jsem se vypracoval do takové pozice, kde jsem dnes a v té jsem hrozně rád, že už si nemám co dokazovat. A už jsi sebevědomý. No, co se týče ty mé síly, určitě. Já stal jsem několikrát, jsem seděl s nějakou holkou, zase mi narande do hospody a tam opilec mě třeba něčím polil, začne mi nadávat a třeba ji neznám tak dobře. Ona, to si necháš tohle to líbit. Já jsem myslel, že jsi zápasník, ne? Říkám, pojďme pryč, ona, my budeme odcházet. On tě polejvá, on ti nadává, my budeme odcházet. Ty jsi zápasník, říkám, jdeme pryč. Já prostě se nervu, uvědomuji se, já říkám, já se nebojím o sebe, já se bojím o něj a pak o sebe, že jo, co mu udělám, pak mě za to zavřou a prostě to nevede k ničemu dobrýmu, ani takový ty lidi, jak nadávají, jak na sebe troubějí na silnici, já si možná zanadávám na někoho, ale v klidu ve svém autě, v životě bych neotevřel okýnko, na někoho neřval nebo natroubil, jsem jednou vymstilo v Londýně, já jsem vlastně vyzvedával kluky, když jsme jeli do práce a sedělo nás v autě v té X6, 5 vyhazovačů, já jsem byl ten nejmenší ze všech, já řídím a takhle mě uřízne auto a na něj troubím a kreténí a on jde dál a takhle se přejede přes silnici a zablokuje mě, že na něj troubím a že na něj nadávám. Říkám, si dělá prdel, ne? Asi špatně vidí, že z toho vyskočili dva takový hubení Poláci, jdou proti nám. Říkám, no ten frér se postere strachy, až sem přijde, ty vole. Tak než jsem stihnul stačit stáhnout okýnko, aby viděl, jako co se vevnitř děje, že ho pošlem do prdele, tak spod bundy vytáhl brokovnici a takhle zaťukal na okno a říká, pánové, nějaký problém. Všichni koukáme před sebe do volantu a žádný problém. A celou cestu do práce nikdo nemluvil. Najednou, jak jsme byli všichni v obrovských hovorách, jsme byli takhle maličký a z takovéhle úplně banální věci tam nás mohl prošít tím oknem, takže se těmhletěm problémům snažím vyvarovat, protože ty se nedají vyhrát, jo? Protože buď někomu ublížím, pak mě za to zavřou, anebo se zraním při té rvačce hospodské a prostě když nemusím, tak se tomu absolutně vyhýbám. Myslím si, že jsem nekonfliktní člověk. S blbcem se nehádám, odcházím. Nehádám se, když nemám pravdu. Teď tě budu citovat. Ve školce jsem se choval jako parchant. O to víc jsem pak byl doma bitý od otce a taky si řekl, nedokážu si představit, že bych na syna někdy zařval nebo nedej bože ho praštěl.
Jaký je tvůj názor na to, že třeba, nevím, někdo bije svoje děti? Já nevím. Já to spíš jako nedokážu pochopit a asi jsem měkej na starý kolena. Já to nikomu nezakazuju, že já si myslím, že jsem byl vychovaný dobře v rámci možností, ale můj otec nejenom jako, že nás byl, ale i jak třeba moje máma, ta na to neměla, jako aby nás byla, tak i měli nářadí třeba nachystaný pásek, pendrek, vařečku a takové věci. Já jsem na svýho kluka v životě nešáhl, protože já když třeba zařvu omylem, já třeba jsem na to zařvu, on sedí vedle mě a začne brečet, jenom to, že zařvu. A on brečí a teď mě ho líto, nevím, jak bych ho utišil. Parchant tam rozlil kolu a celýho McDonalda po zemi, zasloužil si to, ale on jak tam sedí a začne brečet, tak mě ho je tak líto, že nevím, jak bych ho utišil a omluvil jsem mu za to, že mě tam rozlil tu kolu ve finále, hovno, stres, on tak rozlil kolu, ale v tu chvíli, ale že bych jako ho dokázal fyzicky zmátit, abych to jako fakt asi nedokázal, jo. Prostě. Nevím, no. Nechápu to rodiče, jak prostě to malý, jako křehký stvoření dokážou zmlátit. Já s těma lidma funguji, ale dřív to bylo běžný, prostě dřív to bylo běžný. Můj táta byl taky bitej od dědy a dřív to, ta přísná výchova byla běžná. No vidíš to, prostě, ale ty jsi byl taky bitej, ale nebiješ svého syna. No, to právě já nedokážu pochopit, jako zpětně, když, já myslím, že jsem to vždycky zasloužil, jsem byl parchant jako dítě, hrozný parchant a i když jsem byl zbitej, tak jsem ještě byl skupy, já nebalí, nasrat. A to se nedivím, že to v něm, jo, že mě chtěl za to ještě zabít a teď mě to bolo, stejně to nebolí, vole. Jo, takže já jsem byl hrozný parchant. Necítil jsi nějakou zlost vůči otci, že tě bije? Tak v tu chvíli jsem to asi cítil, no, v tu chvíli jsem to asi cítil, když jsem byl mladý, já jsem o něj vlastně nakonec potom i odešel, či už jsem začínal, odešel jsem k mámě, protože napřed jsem zůstal s otcem, když se naši rozvedli, že jsem chtěl sportovat, pak už jsem to nedal, protože byl přísný a zakazoval mě jako... Takže byl přísný i na mámu, že se s ním rozvedla? Nebo? To se asi musí zeptat mámě, ale tak asi jo, asi byl na ní přísný. A že se rozvedli to tak někdy jako ve stazích. Takže ty jsi vlastně mu utek. Tak se dá říct, tak se dá říct. No. A ulevilo se ti pak? No, to nevím, tak asi jo, tam jsem měl takovou trošku nějakou jinou svobodu a to dítě to asi ještě hodně chápe. A kde zase ale třeba jako naopak, jo, dneska můj táta, já nevím, jestli to je věkem a já jsem dospěl teda dřív, nebo on má holku, která je asi v zhruba stejným věku jako moje děti, můj táta si pořídil vlastní vnouče, jako je pardal. A já si kolikrát říkám, ten, co jí dovolí, ta s ním mává, no já bych svýho kluka, si říkám jako v duchu, že bych za to zabil, což bych nezabil, ale okřik bych ono prostě nebude. No a ta v životě by na ní pomalu nezvýhnul hlas, v životě by ji jako neuhodil, a ta si ho vodí. Ta si ho, jo, tady jako já mu vždycky říkám, hamba mužům, kterým žena vládne a tobě ještě vládne dcera. Ne, on se jako hrozně změnil s tou výchovou. To já vždycky vidím, že i když ona neposlechne, že mu neřekne nic, takže to je asi jiná doba. Časy se mění. Kdybych se tě zeptala, jestli je dobrý být děti nebo nebýt děti, co by si vybral mezi těma dvěma variantama? No, já bych asi vybral nebýt, z toho důvodu, že já to nedělám, ale zase jako... Protože jsou státy, kde se to vyloženě nesmí. Anglie. Tam ti to jako... No i na severu třeba. Jsou schopni zavřít, ale... Seberou ti dítě. No, ale záleží si, jak je biješ, jo. Ono je jako rozdíl, jestli děcku dáš facku, nebo dáš na zadek, ono záleží asi, jak je biješ, no. Ale zase jako na tou výchovu někteří rodiče by se měli zamyslet. Někteří děti jsou jako strašný parchanti, no. Takže to si myslím, že v Čechách jsme na tom ještě dobře, že ta výchova funguje, ale co se děje v Anglii, to je konec. I to, jak vedou třeba, já se nesouhlasím s tím školním přístupem, oni mě sebrali kluka už, když mu byli 4, tam je o 4 let školní docházka povinná, jo, že berou ty malé děti, on tady by šel pomalu až 8 do školy, jak se tady chodí ještě o rok později, tam mě ho sebrali hrozně brzo a ani k tomu sportu je třeba nějak nevedou, tam, když se dělají takový sportovní dny a soutěže, tak není první, druhý, třetí, čtvrtý místo, tam všichni dostanou stejnou medaili. Aby to těm, co to nedoběhnou, aby jim to nebylo líto. Jak aby jim to nebylo líto? Musíme v nich vychovat nějaký ten chtíč, aby chtěli to pak, teda nemá cenu, aby závodili. Jak to všichni dojdou, někdo se na to nepřipravuje, třeba můj mladý maká, připravuje se, chce, snaží se a pak dostane úplně tu samou medaili jako frajer, který nedělá nic. To si myslím taky, že je špatně. To je špatná motivace. No, to si myslím, že jsou úplně bezmotivační. Oni nechtějí, aby se lidi záviděli. Chápu to s těma uniformama, že všichni mají stejnou uniformu, aby si ty děti nezáviděli drahý oblečení a tak dále. On stejně jeden vytáhne nový iPhone z kapsy a druhý ho nemá, že oni stejně si najdou věci, kvůli kterým si mají závidět. Ale to s tím sportováním mě třeba jako vadí hodně. No. Anglie nebo Česká republika?
Já budu mít domov vždycky v obou zemích. Mám v Anglii děti, mám tam dům. V Čechách mám děti, mám tam dům. Teď mě je blíží Česká republika, mám tady víc kořenů, mám tady víc přátel, mám tady víc známých, ale Anglie pro mě bude vždycky jako srdeční záležitost, takže kde bych chtěl strávit jako nějaký poklidný důchod, tak určitě Čechy, protože jsem 15 let svého mládí strávil v Anglii pracovně, ale na Anglii nikdy určitě nezanevřu. Zvířata nebo lidé? Ty jsi milovník zvířat. Já jsem milovník zvířat, ale myslím si, že takový ty zvirumilové, co tvrdí, že zvířata před lidma, že to asi trošku přeháně, jako že bych chtěl být zavřený ve Molendu jenom se svým krokodýlem a s tím budoucím lvem a se žralokama, to asi ne, asi by mě ta lidská společnost chyběla. A zase to není věc, kterou si nedokážu si představit zvířata bez lidí, ale nedokážu si představit lidi kolem sebe bez zvířat, takže to je symbioza, která jde k sobě. Babiš je frajer? Ty vole, musí to být frajer, jinak si nedokážu představit, jak by tohle to dělal. Já mám rád takovýhle tyhle silný typy a ten má taky miliony hejterů a vůbec se s tím jako nesere, jak se lidé říká. Já mě to taky Ondra kolikrát vyčítá, že bych to neměl říkat, že mám rád typy typu Trump, Putin a Babiš a tyhle ty, ale mě ty prostě silný jedinci jako fascinujou. Babiš je asi silný jedinec a ať ho lidi nenávidí a chtějí, já si myslím, že bude hůř, protože nedej bože, jestli on třeba bude kandidovat na prezidenta, tak koho jiného tady máme než Babiš, on přece jenom ho volí 30% jako lidí, občanů, někdo ho volit musí. A těch 30% mu bude stačit, protože když on bude kandidovat prezident, tak ty lidi nevolejí Babišovu stranu, ty lidi volejí Babiše, no. A my tady jako nikoho jiného silného nemáme, takže honem rychle si někoho podvytáhnout. Já myslím, že Babiš je prostě frajer. Ať je na ně názor, jaký je, tak to, co dělá, tak dělá jako ve velkém stylu. Mm-hmm. Trump nebo Putin? Tak to asi Putin. Putin je větší frajer, ale oba to jsou frajeři. Já jsem jako fanoušek obou dvou. Jo, kdyby to bylo třeba Trump nebo Obama, tak Trump all day long. A jestli Trump nebo Clintonová, tak Trump all day long. Ale jsou to oba silní jako jedinci a jdou si tvrdě za svým, ale v tomto případě asi Putin, protože to je ještě úplně jiný frajer. Sex za peníze je pro lůzry nebo pro frajery? Když jsme u těch frajerů. Ani pro lůzry, ani pro frajery. Co je na tom jako lůzrovskýho a co je na tom frajerskýho? Já nevidím lůzrovskýho nic na tom, že si člověk třeba chce zaplatit něco, o čem sní, dokonce to dělají i páry, něco má nějakou fantazii, představu v dnešním světě a jdou si za to zaplatit a tak si nemyslím, jako, že to je lůzr tím, že si jde zaplatit za sex, ale nemyslím si ani, jako, že to je frajer. No. Takže ani to. Lhát sobě nebo ostatní? Lhát sám sobě nejde. Já nevím, jak člověk dokáže lhát sám sobě, já to nedokážu. Nemělo by se lhát ani ostatním. No. Teď řeknu něco a ty to doplníš. Dobrý člověk si myslí, že... Dobrý člověk si asi myslí, že dobrý člověk. Záleží, jestli je to dobrý člověk. Jsme tu proto, abychom... Abychom budovali v Čechách MMA. Nesmrtelnost to je, když... Nesmrtelnost to je, když... Nesmrtelnost Karel Gott. To je první jméno, který se mě vybaví u nesmrtelnosti. Ten je prostě nesmrtelný. Kdyby si chytil zlatou rybku, která splní jedno jediný přání, ale jakýkoliv, co bys si spřál? Arabelým prstem. Pak bych měl těch přání víc. V čem je síla, Carlosi? Osobnosti. Co je láska? Peníze. Není peníze, není láska. Z čeho máš strach? Wow. Z čeho mám strach? Nevím. Nevím, z čeho mám strach. O děti. Strach mám o děti. Člověk, kterého si nejvíce vážíš? Těch je hodně. Nejde říct jednoho. Těch je fakt hodně. Plus jednoho. Wow. Je jich strašně hodně, záleží za co, kde. Zase mě třeba napadne Karel Gott. Hrozně jsem si ho vážil, hrozně si ho vážím. Ale je jich víc, byl by to Gustav Frištenský, byl by to plno. Uh-huh. Tak děkuji za rozhovor. Já taky. Carlosi, co se nám přines do soutěže? Já jsem přines svoji novou podepsanou Terminátora knížku. Je to...
nechci říct takový volný pokračování té mé první knížky, ale to zase napsaný trošku úplně jinak. Autor se tady trošku vybláznil. Tak. A sám jsem ještě nečet, já nejsem čtenář, já neštu, takže jsem zvědavý na ten feedback od čtenářů, až přečtou, co mi k tomu řeknou. Dobře, a my jsme vymysleli soutěžní úkol, protože my jsme se tady bavili o tom, že, nebo ty jsi vyprávil o tom, jakou SPZ-ku si dal na svoje auto. Já mám na všech autech svých privátní SPZ-ku, já to úplně miluju, takže... No, takže soutěžní úkol zní, jakou SPZ-ku byste dali na svoje auto a proč. Nejvtipnější odpověď vyhraje tady tu knížku. OK. A potom se ho zeptáme teda, proč to tam ještě nemá na tom autě. Přesně tak. Tak děkuji moc, Karlo. Já děkuji za pozvání.